Takže já vás tady vítám jménem Ústavu automobilního a dopravního inženýrství a jsme rádi, že inženýr Martin Hrdlička mezi nás zavítal a vy jste mu to oplatili poměrně bohatou účastí, protože tolik studentů my tady málo kdy vidíme v těch posluchárnách, jako jo, protože radši dávají přednost tomu, že se dívají z domu ze streamu, takže je vidět, že vás ocenili svojí přítomností a myslím si, že není potřeba víc mluvit, máte slovo a... Dobře. Dobrý den. Ještě jednou děkuji tady za úvodní slova. Děkuji za vaši důvěru. Doufám, že důvěru ve mě kladenou nesklamete. Ne, vážím si toho. Mé jméno je tady Martin Hrdlička. Jsem vedoucím vývoje agregátů a podvozků u firmy Škoda. A dovolte mi, abych vám tedy nejdříve něco řekl o nás, o firmě Škoda, posléze o vývoji podvozku a agregátu a potom bych si dovolil takovou trošku podnětnou přednášku o pohonech vozidel v souvislostech. Jsem připraven zodpovědět dotazy, když budu za to rád. Já vždycky říkám, že když přednáším i mladým studentům u nás, nebo i dokonce škodovákům, takže když jim něco řeknu o Škodovce, tak jsou vždycky překvapeni, že něco nevěděli o té Škodovce. Tak já se dovolím nejdřív zavítat trochu do historie, protože vždycky si myslím, že je důležité se ohlédnout zpátky, abychom věděli, kam kráčíme a odkud přicházíme. A to je historie firmy Škoda u nás. Laurin s Klementem, ten vousatý, to je Václav Klement, knihovník. Ten Laurin byl strojní zámečník. Se sešli v roce 1895 a založili firmu na bicykly. Tomu předcházelo trošku rakouskou-uherskou předehru, protože ten Klement jako knihovník byl nadšený cyklista. Být cyklistou nebylo nic levného, takový bicykl stál mnoho dělnických měsíčních platů, takže zakoupit si bicykl bylo už jako pro movité občany. On si koupil bicykl nový, tehdy od německé firmy z Ústí nad Labem, zvané Germania. Byla to německá firma, bicykl značky Germania, nicméně ujel asi 50 km a rozbil se mu střed, ložiska se vysypala. No tak byl rozčílen, protože zaplatil za to obrovské peníze, reklamoval to. Tehdy, prosím vás, dneska to je v tisku pošta, tak tehdy pošta dokázala dopravit dopis do Ústí nad Labem a zpátky třeba dvakrát za den. Takže když jste ráno odpověděl, tak jste večer dostal odpověď. Tak fungovala rakousko-uherská pošta. A on jim tam poslal a na hrubu toho jeho dopisu bylo německy rukou napsáno Wenn Sie von uns etwas haben wollen, schreiben Sie es in einer uns verständlichen Sprache. Neboli, jestliže od nás něco chcete, tak to napište ve srozumitelné řeči. Tou srozumitelnou řečí byla myšlena němčina, ačkoliv to bylo v českých zemích. A to vlastence Klementa rozčililo a řekl, to se stane každému Čechovi. Já snad založím firmu na bicykli, aby se tohle nestávalo. No a v tu dobu Laurin měl podobný problém, rozešel se se svým kolegou ve zámečnické dílně a říkal, já si postavím továrnu na bicykli, no a taková dvě továrny by tedy Mladá Boleslav neunesla tou dobou, tak se setkali a dali to dohromady. Jak jinak se mohl první bicykl jmenovat než Slavia, protože s tou předešlou historkou chtěl jakoby dát najevo českým kupcům, že si kupují český produkt. A firma byla mnoho inovativní a tam už se dostávám do oboru agregátů a podvozků. Zcela první motor o objemu, nebo jednoválcový motor 1,25 koní byl představen už v roce 1899, neboli 4 roky po založení firmy.
vynalezli a skonstruovali motocykl, inspirování pařížským Mumrajem, kde ty motocyklety jezdily. Ovšem, byli už inovativní, protože, jak vidíte, to už je motocykl pokroštělejší řady. Motor byl v rámu, tam, kde jsme zvyklí, že je dnes, ale to v té době nebylo normální. Dřív se motor vozil na řidítkách. Měl z toho tady před obličejem, byl motor. Zapalování bylo platinovou trubičkou, tam byl plamínek, olej vám cákal do obličeje, prostě navíc zkuste si položit nad řidítka, když pojedete na kole, nebo posaďte si tam třeba slečnu, abyste to zatížili na 50 kg, ono se s tím moc dobře ani neřídí. Řemen hnal přední kolo, ale tady Laurence zamyslel a říkal, chce to těžiště dát nízko, chce to, aby to dobře řídilo, a vlastně byl jedním z prvních, který umístil vůbec motor do rámu. Pak ho to stalo jedna inovace přední zuby, protože vlastně na rámu mezi nohama měl vlastně škrcení a plyn. Zkuste si zase, až pojedete na mountain bikeu, vjet do lesa, jestli nemáte přepínání tlumičů na řidítkách a musíte si třeba to přestavit někde rukou, tak dejte ruku z řidítkech, že jo, to se nedá. Takže on jel po těch špatných cestách a bohužel nemohl snížit rychlost, nešlo to. No a motocykl jel tak rychle, že upadl a vyrazil si přední zuby, což ho přivedlo na to, že dal prostě plyn na řidítka. Byl to vlastně první motocykl s heftem na řidítkách. Takže, jak vidíte, inovace se rodí i bolestně. Firma Laurin Clement, náš předchůdce, byla první firma na světě, která představovala motocykl se čtyřválcovým řadovým motorem. Byla to už v roce 1905. Byla to první firma na světě, která už v roce 1907 představila řadový osmiválec v automobilu. Byly osmiválce Dové, ale řadový osmiválec Laurin Clement. OHVčko v roce 1907, první letecký motor vůbec v rakousko-uherské monarchii, byl konstrukce Laurin Clement od konstruktéra Hieronyma. Jeden jediný kus ještě existuje ve Vídni, technické muzeu, tam ho Laurin s Clementem darovali. Takže to pokračovalo, naše firma je vynálezcem nebo první, kdo na světě použil celohliníkový motor, to znamená blok, hlavu, převodovku litý do ocelové kokily. Na to ve Škodovce v 60. letech vymysleli i hliníkovou slitinu speciální, která do té ocelové kokily je vstřikována velmi přesně, takže se pak už nemusí třeba některé části vůbec obrábět, natolik přesné je to lití. Máme na to i nástrojárnu. Jsme v 80. letech například TUS Favorit byl první na světě, který použil tříbodové uložení agregátu s momentovou spěrou. Když se dneska podíváte, tak všechny automobily, co mají motory napříč, používají toto řešení. Přežilo 35 let a všichni používají toto uložení. Takže jsme na takové detaily hrdí. Ne, že by to změnilo svět, ale jsou logické, jsou inovativní a ten odkaz toho, té inovace sledujeme. Tady vidíte pana Vondřicha na tom dvouválcovém motoru Dové. Ten vyhrál první mistrovství světa motocyklů vůbec. Za ním vidíte v té bekovce Clementa. Tehda říkal, že to byl jeho nejšťastnější den v životě. S Vondřichem spali v hotelu v jedné posteli, protože navíc neměli. Takže si představte, s majitelem firmy spát. Prý ten Vondřich se šel projít, protože Clement strašně chrápal. Takže nicméně zase ho to vedlo k inovaci. Tehdy měl jenom pláště jedny a viděl tam švadleny noci jak show, tak použil takovou látku, ochránil tu duši a díky tomu vůbec dojel celý závod. Takže i to chrápání ho posunulo dál. Koncern Škoda v těch 20. a 30. letech, když Laurin Clement Holt museli prodat firmu koncernu Škoda, protože po první světové válce jim spadly trhy v Rusku, tam se prodávalo 30-40%. Od hranic až po Vladivostok jsme měli
dealery, tak koncern Škoda přistoupil ke koupi největší rakousko-uherské automobilky. V tom roce 25 už to byla československá automobilka. A koncern Škoda v té době měl zhruba 250 tisíc zaměstnanců. Vyráběli lokomotivy, vyráběli nákladní automobily, dělali vybavení třeba velkých, byl to zbrojařský koncern, to znamená, stavěli celé křižníky, měli loděnici v Komárně. Tady vidíte trojhlavňovou věž, to byla první na světě použitá trojhlavňová věž na křižníku Viribus Unitis, to byl největší křižník rakousko-uherské monarchie. Tam vidíte ty třeba vahadlo pro motor lodní na jedna na litru TSI je takhle veliký to vahadýlko. Vyráběli stíhačky firma Avia, asi taky jste slyšeli, stacionární motory, vyráběli, toto je třeba první svařovaná konstrukce mostní vůbec, řeknu, do té doby byly nýtované, v roce 1933 vůbec první svařovaná konstrukce mostní s rukou firmy Škoda, cukrovar v Hongkongu, potom vodní elektrárny, turbíny, celé elektrárenské celky, například první vodní elektrárna na Jagarských vodopádech s rukou firmy Škoda, tiskarské stroje ADAS a tedy v neposlední řadě osobní automobily. Takže cukrovary, pivovary a tak dále. Takže to byla firma a je byla firma Škoda. Nyní firma Škoda už je 32 let v koncernu Volkswagen. Pro představu, jaká je to společnost to automobilová, vidíte zde. Takže myslím si, že jsme v dobré, velmi dobré společnosti, včetně nákladních automobilů Scania, MAN nebo motocyklu Ducati. Říká se taková historka, že pan Piech, který tu firmu Ducati koupil, nebo za jehož vedení byla koupena, tak se ho ptali, co bych chtěl k 70. A on řekl, já bych strašně rád Ducati. A oni koupili tu firmu, protože to jako špatně pochopili. Asi. Takže ta Ducati je od té doby nějak s námi. Nicméně taky krásná firma. Vidíte to. Takže my patříme do té horního řádku, to jsou takzvané objemové značky, protože nejsme luxusní značka, nevyrábíme nějaké menší počty vozů nebo kusů, ale vyrábíme opravdu miliony automobilů a proto patříme do takzvané objemové skupiny. Takhle to bylo v tom roce 1991, kdy jsme se s Volkswagenem sešli, vyráběli jsme tři deriváty ve třech závodech, Mladá Boleslav, Vrchlabí, Kvasiny, a dělali jsme asi 170 tisíc automobilů. Dnes děláme asi 40 modelů ve 13 závodech, stále ty tři v České republice máme. K tomu vyrábíme automobily v Bratislavě, doteď to byl vůz Citygo, velmi záhy tam začneme vyrábět následníka Superba. Pak je to závod tady hned za hranicema Slovenska v Solomonovu na Ukrajině. Pak jsme měli tedy dva závody, takže vlastně měl bych říct teďka, že to je 11 závodů. A vidíte ty dvě tečky v Rusku, to bylo v Kaluze a v Nižním Novgorodě. Jednu tečku vidíte v Kazachstánu, to je Ust-Kamenogorsk. Dva závody v Indii, Pune a Aurangabad. A potom tři závody v oblasti Šanghaje v Číně. Tady je číslo 730 tisíc vozů za rok 2022. To nebyl nejlepší rok. My jsme v nejlepších letech před koronakrizí ještě v roce 2019 dělali 1,2 milionu automobilů. Tady vidíte ten propad. Ještě se k tomu dostanu. Takhle to vypadá u nás v České republice. V závodě Vrchlabí vyrábíme automatické převodovky DQ200. To je dvoustupňová převodovka
napříč do 200 Nm, nominálně, ona umí i víc, ale takhle my interně nazýváme. A ty závody, kde vyrábíme automobily, je Mladá Boleslav a Kvasiny. Závod Mladé Boleslavě je druhý největší závod vůbec v Evropě. První je Volkswagen ve Wolfsburgu, druzí jsme i my. Tuším, že jinak je to, řeknu, tedy jeden z největších závodů vůbec na světě. Je to moderní závod, doporučuji navštívit. Určitě, kdyby nějaký studentský váš reprezentant se na mě obrátil, tak je možno zařídit návštěvu a samozřejmě velmi rád a děláme i exkurze do motorového centra ke mně, takže samozřejmě velmi rád vás přivítám. Toto je portfolio, které vidíte denodenně na silnicích v České republice. Mimochodem unikum v podstatě světové je, že od roku 1934 jsme největším a nejsilnějším prodejcem v České, Slovenské republice a dalších státech střední Evropy, ale na domácím trhu vedeme. Máme obrovský podíl na trhu, majoritní nad 50% a to snad vůbec nikde neexistuje na světě. Přispěl k tomu tehdy můj dědeček. Můj dědeček byl zcela prvním CEO firmy Škoda po převzetí firmy Laurin Clement a ten v té době zavedl v Československu poprvé sériovou výrobu a to založil řadu vozidel Rapid, Popular, Favorit, Superb. Ta jména těm vozům dal i můj děda a znamenalo to ale zcela novou konstrukci vozidel. A snížil cenu v té kritických letech 30. krize na polovic. Takže se ty prodeje udržely a tehdy ta Škodovka toho Populára ty automobily začala dodávat do celého světa. Jihoafrická republika, Čína, Indie, dokonce Spojené státy americký a obrovský úspěch. Buenos Aires, Jižní Amerika a tak dále. Sériová výroba a ta unifikace motorů i pro nákladní automobily, který Škodovka vyráběla, to byl tehdy velký úspěch, navíc velmi jednoduchá, robustní konstrukce. A od té doby se držíme jako number one v České republice. Tak, tolik úvodem. A teďka bych chtěl říct něco tedy o tom, co je mi nejbližší, a to je ten vývoj podvozku a agregátu. Mladá Boleslav, jak vidíte, je město, já jsem jednou letěl někam do Finska, ale jak to tak bývá, nejdřív jsem musel letět do Vídně a z Vídně pak se letělo do Helsink a najednou jsem si všiml, že letíme nad Mladou Boleslaví a tehdy jsem si to uvědomil, že asi 60% té plochy Mladé Boleslavy je fabrika. Jo, já jsem to tak jako Boleslavák nevnímá, že jo, z té žabí perspektivy a z té ptačí, byť jsem teda hrdlička, tak jsem byl v žabí perspektivě celý život a neviděl jsem to. Takže tady v tom menším obrázku vidíte, jak ta fabrika je obrovská, jak to město je u toho. Tady trošku zase egoistický obrázek. Tady toto je motorové centrum. Vývoj Škody, ten je mimo továrnu u Jizery. Taky nám kolegové vždycky říkají, vy jste za vodou, jo, tam u vody, tak ono to tak jako samozřejmě fyzicky to tak je, pracovně ne, ale jsme tady přímo pod hradem, na tom pod tím ostrohem. Takhle to vypadá tedy ještě blíže. Ty budovy, co tam vidíte, to je motorové centrum, se nachází motorové brzdy, vývoj motorů, převodovek, vývoj podvozku je v té budově tadyhle vzadu, ježišmarja, nemůžu nalíst tady. Toto je emisní centrum. Ještě se k tomu dostaneme. Takhle to vypadá uvnitř. To je přímo motorová brzda, nebo motorové, ten velký obrázek, motorová brzda. Znáte jistě, máme speciální systém paletový, takže můžeme přezbrojit na té motorové brzdě během 20 minut, takže z běžícího dieslu do běžícího benzináku umíme za 20 minut přezbrojit,
což má obrovský význam, protože celou tu budovu, co jste viděli, tak ta stála asi 1,25 miliardy a dalších asi 0,5 miliardy jsme doinvestovali do převodovek a do další výbavy, takže to testování přepočteno na čas je velmi drahé a my musíme se snažit tady, aby ty brzdy neustále běžely. To, co vidíte v tom pravém rohu nahoře, to je testování pohonů. Tam dokážeme testovat čtyřkolku, včetně celého hnacího traktu, a to ať s spalovacím motorem nebo s elektromotorem, obojí je možné. Takže toto je to emisní centrum, jak se vám ukazoval. Ty modré skříně jsou tedy analyzátory a ředící trať s tunelem. Vidíte tedy v pravém dolním rohu PEMS, neboli Portable Emission Measurement System pro Real Drive Emissions, neboli pro měření emisí na silnici. Mimochodem, asi to byl největší vůbec skok ve reálném snižování emisí, i když ten baťůžek, co tam vidíte na té kouli, tak umí měřit pouze NOx a partikule. Ještě pro informaci to měří CO2, jinak přesnost toho zařízení je velmi mrzká, řekněme plus minus 50%, takže jak já říkám, je to jako kdybyste šli doktorovi, změřili by vás, ano, měřím 2 metry, plus minus 1 metr. Jo? To je asi ta přesnost. To nám přináší obrovské problémy mimochodem, což už jako někteří lidé špatně chápou bez technického vzdělání, ale bohužel třeba rozhodují. A když si řeknete, je přeci logické, abych měl emise na té zkušebně, co tady vidíte, ten automobil, tak tady ta zkušebna měří plus minus 1%. No a teď se všichni řeknou, no a to, co měříte na té zkušebně, chceme, abyste to samý měřili na silnici. A my vám dáme stejné limity, to znamená limity auta, co běží v laboratoři, budou stejné jako limity auta, co běží na silnici. Když tohle tomu inženýrovi řeknete, tak z toho vyplývá, že to je jako kdyby vám ty limity snížily o 50%. Protože jestliže limit je furt stejný a řeknete, projde tím, a jim na koncert půjdete a projde jenom člověk, co je vysoký 2 metry. Vyšší ani, nebo to je blbý číslo, ale mi se to dobře počítá, nebo 1,50 m, no tak když, ale měřidlo je plus minus metr, jo, tak vy musíte vyrobit člověka, co je 1,50 m, protože kdyby náhodou byl 2,50 m, tak by neprošel a vás by zavřeli. Takže když měříte něco plus minus 50% a limit je stejný jako v laboratoři, tak vy si musíte ty emise v laboratoři o 50% snížit, abyste měli jistotu, že na silnici nebudete o 50% vejš při tom homologačním měření. Takže když se komunikuje směrem na lidi, tak se řekne, nezměnili jsme limity. Ale zhoršující faktor jsme dali 1,0. A když je, to znamená jedna k jedný. To znamená, jako kdyby řekli, snížili jsme vám limity o 50%. Ale to se neřekne, lidi to nechápou a vypadá to jako, že nic neděláme a přitom zlepšíme emise o 50%. Ale v každém případě je to zajímavé měření a myslím si, že mělo velký přínos jako takové, takže nic proti tomu. Takhle vypadá můj tým. Nemusíte to číst, je to svým způsobem, jak vidíte, i nuda. Jsou to všechno chlapy, je jim kolem 50 a jsou to strojáři a elektrotechnici, takže jako diverzita velmi nízká v tom vedení. Ne, dělám si legraci. 7 těch oddělení je přímo spojených s agregáty, jedno oddělení je vývoj podvozku, je pan Kozub, jak vidíte. A já se k těm jednotlivým oddělením dostanu v detailu. Vývoj zástavby agregátů, to je oddělení, který se stará o to, aby motor měl všechno, co potřebuje.
To znamená, musí se nadechnout, musí nasát vzduch, s ním kyslík, ovšem ideálně bez prachu, bez vody, bez sněhu. A to vůbec není jednoduché, my se musíme starat o to, aby ten sníh se vůbec do toho sacího traktu nedostal, aby jsme ho odloučili dřív, než přijde vůbec k filtrační vložce. Stejně tak polétavý sníh, vrátil jsem se před pár dny ze Skandinávie, testujeme za polárním kruhem, bylo tam ještě dokonce 20 stupňů pod nulou, krásně napadlo 30 stupňů Prašanu, krásně se nechalo testovat. Když při jízdě, řeknu, 50 km ujedete a nasajete příliš toho sněhu, tak se vám ucpe filtrační vložka tím sněhem, úplně se to utemuje, auto se zastaví, zůstanete a když je venku minus 20, minus 30, ve Finsku, kde žádný signál není, je to placka, žádný se nikam nedovoláte, tak skoro jde o život v tom lese, jo. Takže my musíme zajistit, aby tomu tak nebylo, stejně tak vidíte třeba tady průjezd vodou, to je realita, my na to máme metodiky samozřejmě, chápeme, že voda je nestlačitelná a že pro motor, když by nasál vodu, takže to je kapitálschaden. No tak se musí zajistit, aby se tak nestalo. V Indii například, kde jsme teď začali vyrábět vozy Kushaq, Slavia, Virtus, Taigun v Pune, jako tak... Tak například, když je doba monzunů, tak jsou tam takovýhle v uvozovkách kaluže nebo brody, které jsou třeba dlouhý 500 metrů a jsou hluboký 30 až 40 cm. Není tam kanalizace, ten cedí voda, napustí se to, vy tam jedete automobilem, proti vám jede autobus, který má motor vzadu a ještě na hodně velkých kolech, před sebou tlačí vlnu jak remorker a vám to jde přes střechu ta voda. Sedíte, teď na vás jde vlna a teď to auto nesmí nasát tu vodu a teď si představte, že ji naseje, tak tam zůstanete uprostřed toho rybníka jako zoufalej a nesmí se tomu automobilu nic stát. Ty testy provádíme, máme na to metodiky a není to jenom téma Indie, je to, nevím, Vietnam a tak dále. Když se bavím o... Dál musí ten motor chladit, člověk taky musí chladit, potřebuje si udržovat konstantní teplotu, takže zkoušíme na Grossglockner Hochalpenstraße, ne do výšky 3800 metrů, ale 2571 metrů je nejvyšší bod, kam ta silnice dovede. A tam testujeme jak tedy chlazení, tak potom tedy pro podvozek samozřejmě brzdové systémy, ale ten to dál. Tedy musí motor vydechovat, takže výfuková soustava, velmi sofistikovaná záležitost, vibrace, hluk, těsnost ze zákona, celá výfuková soustava musí být 100% těsná. Dnes už používáme téměř výhradně reflexní tlumiče, jak vidíte v řezu tam na oktávii trojce a tak dále. Takže je to ten výfuk například, jenom když je tam u toho nárazníku nebo z něj vykukuje, nebo nevykukuje, tak když jedete maximálku, na dálnici, tak on se prodlouží klidně o nějakých třeba 12 cm. Jo? Zná ten výfuk, je dlouhý třeba 4 metry a něco a tím ohřevem vyjede o takovýhle obrovský kus. Vy s tím musíte počítat, nesmíte samozřejmě, ale takže jo, jako máte nějak jako kdyby pod tím nárazníkem, jenže zase v té oblasti toho nárazníku jsou výdechy z karoserie, ventily, a vy nesmíte dopustit, aby se do kabiny dostali jakkoliv zbytky nějakých exhalací a tak dále. Takže samotné i třeba toto je velký problém. Ale prosím vás, neuvidíte to nikdy. Museli byste stát na parkovišti a čekat, až to auto přilítne. Ono, když už dobržďuje, tak se propláchne studeným vzduchem a než dojedete, tak ono už ten výfuk jako zajíždí.
tak je to něco jako když pekařův císař, císařů pekař, jak on mlátil to olovo, že jo, nebo chtěl rozbít atom olova a vzal si tu lupu, tak tady to nezjistíte, musíte mít normálně měřák za jízdy měřit a opravdu to potom to. Takže samo o sobě to vůbec není jednoduché, podle toho se volí i zavěšení toho výfuku, protože on za jízdy, ten výfuk, jak se prodlužuje, tak vy ho naopak musíte ve studeném stavu předepnout, aby vlastně, když se zahřeje, tak aby se dostal do nějaké klidové normální polohy a pak ještě, aby měl šanci se protáhnout. A to ten závěs celý musí samozřejmě umět absolvovat, přenášení vibrací do karosery a podobně. Vyvíjíme management softwaru řídící jednotky. Ono se to tak jako jmenuje složitě. Často na to nemáme české názvy, ale my to děláme pro koncern, jak vidíte, pro všechny značky. Vyvíjíme motory atmosférické, nyní i turbomotory pro celou tu objemovou, pro všechny ty objemové značky, to znamená Audi, Seat, Volkswagen, celosvětově. To znamená u nás v Mladé Boleslavi v tom motorovém centru a ve vývoji motorů a převodovek vyvíjíme všechny ty varianty pro všechny vozy s motorem napříč, tříválcový, čtyřválcový. A nejenom pro značku Škoda, ale pro všechny, pro celou země kouli, kde Volkswagen vyrábí a je. Ta řídící jednotka a tvorba toho softwaru řídící jednotky je poměrně komplikovaná věc. Říkáme, že v podstatě ten procesor je asi nejsilnější, který v automobilu teďka máme v té řídící jednotce motoru. Jsou to miliardy operací za sekundu, které provádí. Je asi tisíckrát silnější, než bylo třeba čip, který byl potřeba pro to, aby Apollo doletělo na měsíc. A má dost práce a často nám ani už dneska zase ty kapacity nestačí, protože musí mít onboard diagnostik, musí provádět redundantní kontroly, senzoriky, aktoriky, nestačí jenom přímá kontrola, že vám kuna překouše drátek a vy se to dozvíte, to je poměrně triviální, ale my musíme ty senzory, lambda sondy kontrolovat i nepřímo a to je i ze zákona dáno a musíme tyto věci naprogramovat, musí fungovat, nesmí naopak docházet k tomu, aby se vám zbytečně rozsvěcela kontrolka EPC lampička, protože by vás to otravovalo, hnalo vás to neustále do servisu, takže je to takový trade-off. Nesmí se rozsvítit kontrolka zbytečně, ale zase se musí rozsvítit, když je to nutné. A proto se zase jezdí všude po světě, zimní, letní zkoušky a v regionální zkoušky. Různá paliva, palivo indické, který má hodně síry, palivo čínské, který má hodně manganu, zalepuje katalyzátory, palivo s nízkým výparným, s nízkou výparností, třeba v Africe, kde ty benzíny jsou strašně dlouho v těch nádržích a ten tlak nasycených par už tam není, to znamená problémy se zapalováním a tak dále. To všechno se musí pro ty jednotlivé regiony zohlednit. Takže dost toho. Navíc ta paliva podléhají nějakému zákonu a není možný zavést třeba EU6 v nějaké zemi, když stát vám nebude garantovat palivo EU6, které zase musí nějakou palivo. Takže není to jenom naše starost splnit EU6, musí tam být i jiný aspekty, ale je to tak. Vývoj elektroniky, agregátu a podvozku. Bez té elektroniky se dneska nic neobejde. Regulace je a systémy podpůrné jako servořízení, elektrický posilovač brzd, elektronický pedál, ESC jednotka nebo samozřejmě ty řídící jednotky, automatické převodovky, aktory jednotlivé na motoru, jejich dostatek, nevím, wastegate nebo nastavení lopatek turbon Michadla, senzory teplotní, tlaková čidla a tak dále. Na to musíme mít. My tam v tom horním pravém rohu vidíte naši prototypovou dílnu,
my si navrhujeme, máme inženýry, co nám navrhují řídící jednotky od A do Z, sami si je osazujeme, sami si je vyrábíme a vlastně jsme schopni první funkce všechny provést z vlastní dílny. Nepotřebujeme k tomu Continental nebo Bosch nebo někoho a dokážeme si vyrobit, řeknu, vlastní řídící jednotky a ty základní témata, která potřebujeme si prototypově ověřit, tak si děláme. Taky strašně zajímavá činnost. Nebo hardware in the loop, testovací zařízení, kde ty jednotlivé řídící jednotky a ty aktory, senzory testujeme v prostředí automobilu, ale v laboratoři simulujeme zbytek toho automobilu a testujeme ty desítky tisíc případů, které nastanou na těch hilech. Vývoj podvozku. Podvozek je všechno to barevné, co vidíte v tom šedivém automobilu, tak tomu rozumíme my. V jiných firmách to můžou pojímat jinak. Nicméně, jak vidíte, pneumatiky, kola, brzdy, pedálová soustava, sloupek řízení, převodka řízení, ESC, pera, tlumiče, stabilizátory, nářadí, kolo na dojezd, nádobka na SCR nebo a samozřejmě palivový systém u nás patří do podvozku. Obrovská část automobilu, samozřejmě dynamika automobilu, velké téma. Jak vidíte, zimní zkoušky, které provádíme většinou ve Skandinávii, někdy v náročných projektech, kde potřebujeme zimu, když je tady léto, tak se nám nabízí potom jižní polokoule, kde je teda zima, takže většinou Nový Zéland. Tam tou dobou běhají ty naše biatlonisti nebo ti reprezentanti a my testujeme automobily na zamrzlých jezerech. Finišéry z letiště z runwayí uklízí sníh, polírují led, připravují tratě. Jsou tam tratě vyhřívaným asfaltem a ledem pro mísplit testy. To jsou reální podmínky, které na Skandinávii existují. Když to tam nataje ty bariéry a uprostřed už je suchý asfalt, když na tom zabrzdíte, tak normálně by automobil se samozřejmě roztočil. To nesmí nastat už dneska s našimi stabilizačními systémy. A toto všechno se testuje. Vidíte i třeba tematiku převrácení vozidla, takže jezdíme ten vůz, jak vidíte, vybavený. Ten dokonce je vybaven robotem, protože tam jsou předepsané rychlosti natáčení volantu a pro reprodukovatelnost používáme robota i z bezpečnostních důvodů robota, i když tam je ten systém proti převracení. Ten pravý obrázek dole je z Nürburgringu, testujeme na, řeknu, všech dostupných tratích v podstatě světa, takže Nordschleife, Nürburgring, tam co Niki Lauda se zranil a nebo zemřel náš Junek, manžel Elišky Junkové. Takže pro nás taková velmi, velmi důležitá trať, kde poznáte chování automobilů, ne prosím jenom sportovních automobilů, i třeba Roomstra, když otestujete na Nordschleife, tak poznáte právě všechny finesy toho chování vozidla a je to pro nás velmi, velmi důležité. Ale nejenom to, jezdíme do Narda, jezdíme na Ideadu k Barceloně, jezdíme na Contidrom tady do Dolního Saska a tak dále. To, co potřebujeme otestovat, to se prostě nedá to testování automobilů nahradit. Vývoj převodovky jsem zmínil, my vyvíjíme všechny mechanické převodovky a dokonce automatické převodovky pro celý koncern Volkswagen, dokonce i provozy, jako je třeba Volkswagen Crafter nebo Transporter nebo Multivan. Samozřejmě, že s tím souvisí dvouhmotý setrvačník, souvisí s tím spojka, souvisí s tím vnější řazení, poměrně sofistikovaný a komplikovaný díl, byť takhle na dálku nevypadá. Samozřejmě kardanov a hřídel, homokinetické klouby, mimochodem věc, která byla také v podstatě vynalezena Čechem, Repou. Jak cítíte, byl to pan Hřepa, ale
pak emigroval do Spojených států amerických a ty klouby se tedy jmenují Repa klouby, vymysleli v době druhé světové války. Do té doby čtyřkolky v podstatě nebo automobily s předním pohonem vůbec nebyly možný, když tak s velkými potížemi, ty klouby neměly žádnou životnost, ty třeba dva hůkovy klouby takže ten jeho vynález v podstatě umožnil rozvoj čtyřkolek a nebo předních pohonů, protože umí ten kloub přenášet velmi dobře kroutící moment a přitom vyklápění kol max 45 stupňů, to je omezení, který tam je. To je třeba jsou ty homokinetické klouby. Máme tu zkušebnu a vyvíjíme tedy ty převodovky pro všechny ty deriváty celého koncernu. To všechno nejde zvládnout bez nějaký koordinace, takže máme samozřejmě i skupinu, která, když máme něco nového, tak to musí spočítat společně se zbytkem továrny, kontrolingem, marketingem, výrobou, musí spočítat, zda se to vyplatí, zda je to business case a jak kdo se z našich kolegů bude, nebude podílet, kdy to začneme vyrábět a musí tomu dát nějakou projektovou kulturu. A sleduje i jednotlivé trhy, i z pohledu třeba kvality paliv, o kterých jsem hovořil, ale i dalších témat, jako je ta voda nebo práh, prašnost a tak dále. Ten samotný vývoj motoru, tedy konstrukce, zkoušky motoru, ať už to je hlava, blok, teplá strana, studená strana, klikový mechanismus s výpočtovým oddělením, kde již se můžeme pochlubit, že už 20 let jsme exkluzivním výpočetním dodavatelem všech dynamických výpočtů pro firmu Audi i pro firmu Volkswagen, termické výpočty pro turbor Michadla a pro další elementy motorů provádíme taky exkluzivně pro naše kolegy ve Volkswagenu, takže už odbourali všechny jiné dodavatele. Dokonce jeden muž z naší skupiny před lety za mnou přišel, že odchází, výborný výpočtář, a odešel jako hlavní výpočtář do týmu F1 McLaren na výpočty motorů. Takže jsem mu pogratuloval, byť jsem byl nerad, že odchází, ale samozřejmě byl jsem na druhou stranu zase pyšný, že Škodovák dostal takovou krásnou nabídku. Jsou to i samozřejmě potom CFD výpočty proudění a další témata. Vidíte, kde všude vyrábíme motory a na některých místech dokonce je i taková pomocná technická kancelář. Těch motorů MPI TSI máme světově kolem 5 milionů. Ten zbytek do 10 milionů, který firma naše nebo koncern vyráběl, tak to jsou dieselové motory, to jsou motory skupiny Audi, tam jsou taky jak čtyřválcové napříč, tak jsou tam podél, šestiválce, osmiválce. A tyto všechny tedy jsou, je ten do toho zbytku, my jsme tedy zodpovědní za tuto poměrně velkou část a jak vidíte, tak São Carlos nebo Uton Hatch v jižní Africe vyrábíme motory i v té Indii, v Číně a v Mladé Boleslavi. Máme poměrně velkou hloubku výroby v Mladé Boleslavi, máme kovárnu, děláme klikovku, děláme okoveme ojnice, máme slévárnu, takže odléváme bloky hlavy, skříně převodovek, máme i nástrojárnu, která vyrábí nástroje, to znamená ocelové kokily pro tyto velké odlitky. Máme i samozřejmě si to obrábíme, montáž, takže to a pro máme i ozubárnu, takže ta hloubka výroby u nás je poměrně značná, jediný snad teda Kaluga, ta tenhle okamžik nefunguje, ta je zavřená v Rusku, tu ten závod jsem kdysi otevíral s prezidentem Medvěděvem tehdy. Hezká motorárna, o tam teď jsme dodávali i motory do Indie a
do dalších destinací ve světě. Technické centrum agregáty, ty motorové řídící jednotky musí být takzvaně aplikovány. Je to asi 50-60 tisíc parametrů, které musíte nastavovat. To znamená, já nevím, jak to říct, ale existuje bázový software. Ten software to je něco jako iOS v iPhoneu. Potom můžete mít jakousi další subrutinu, to jsou ty appky, které si koupíte. A pak ty appky si můžete naparametrizovat. Takže já třeba říkám, když máte budík, tak to, že chcete, aby vás budil ráno v 6 každý den, ale v sobotu 9 a v neděli vůbec a já nevím a to, tak to si tam naprogramujete a to je, řeknu, odatování. Takových parametrů je třeba 60 tisíc, mají vliv na startovatelnost, mají vliv na zrychlení, mají vliv na chování plynu, mají vliv na i třeba ohřev katalyzátorů a tak dále, těch témat je obrovské množství, plynulost chodu, stabilitu, volnoběhu a tak dále. A toto všechno se musí testovat za nízkých teplot, testuje se to na motorové brzdě i s emisními analyzátory a indikací tlaku ve válcích a tak dále. A samozřejmě to se musí dělat i v těch jednotlivých regionech, jinak v Indii, jinak v Číně, jinak v Brazílii, kde třeba je zase etanol, třeba 100% etanol a teď v tom etanolu třeba ti Brazilci, když jsou blízko moře, tak třeba v tom etanolu je 10-15% mořské vody. Oni to tam už jako blendujou mořskou vodou a s tím musíte počítat, bohužel to je realita. Takže to všechno musí ten aplikátor zvládnout. Studený starty s etanolem, velký problém, jo, a tak dále. Takže aplikace řídících jednotek, stará se potom technické centrum o ty budovy, vůbec plánování, maintenance, funkce, chod, to co jsem vám říkal, není to my. Jsem už několikrát zmínil, ale Volkswagen se transformuje směrem 100% k vývoji pouze elektrických vozidel. My jsme strategicky rozhodli u firmy Škoda s představenstvem a představenstvu firmy Volkswagen, že převezmeme zodpovědnost za všechny tedy agregáty, které Volkswagen napříč má, řadový ty řady takzvané EA211, to je naše interní označení historické, a s veškerými kompetencemi. Má to i smysl v tom, že jsme před nedávnem, před pár lety převzali zodpovědnost za tuto platformu. To je zase naše interní označení. Je to platforma malých vozidel typu Fabia, Ibiza, Polo s motory napříč, proto Q jako Quer napříč a my jsme na té bázi vyvinuli například ty vozy, které teďka naběhly v Indii. To je platforma, která vychází ze spalovacích motorů a je využívána i v té Brazílii. Měli jsme ji teda teď použít i v Rusku, ale je to platforma, která je globální a kde tedy my počítáme s těmi mnoha miliony vozů do budoucna. Abych se řekl, co to znamená, ty motory A211. Pro vaši představu je to asi nějakých 1800 variant těch motorů. Máme motory atmosférické, takzvaný MPI, a máme motory s turbomichadlem přeplňované TSI. Vidíte, s různými zdvihovými objemy, to vzniklo historicky, když už jednou třeba v Brazílii začnete ty motory vyrábět, tak tu fabriku pak nikdo už moc nechce přezbrojit, takže to tam jako trošku táhnete sebou, to všechno z ekonomických důvodů, ovšem zase třeba v Evropě kvůli emisním a jiným z jiných důvodů se přezbrojuje rychleji, takže máme od litra po 1,6 nebo u těch turbomotorů až po plug-in hybridy nebo mild hybridy a máme to v různých značkách.
mezi značku počítáme i VW South Africa, nebo Latin America, nebo Mexiko, a potom je to sever Číny, Changchun, jih Číny, Šanghaj. V různých platformách úplně jiné architektury elektronické, z toho vyplývají úplně jiné řídící jednotky a systémy řízení. Jak vidíte, není jedno, jestli je to Bosch Continental, nebo Delphi, nebo Magneti Marelli. Tam je to, jako kdybyste se učili jednou francouzsky, jednou anglicky, jednou německy, pokaždý to s váma mluví jinak. Jednou to je řízený momentem, po druhé je to řízený podle, nevím, úhlu. Ty filozofie jsou různé a pak se musí i to nastavování a to aplikování dělat jinak. A potom všechny mechanické převodovky s hydrodynamickým měničem nebo dvojspojkový, a z toho všeho vám vyplyne ta košatost toho té země koule. My neumíme úplně všechno. Já v tenhle okamžik mám asi 100 míst volných a vzhledem k tomu, že mám asi několik stovek míst a fluktuaci, tak minimálně 20-30 míst každý rok potřebuji obnovit, protože mám mnoho set hlavé vývojové oddělení. Takže ten hlad po lidech, kteří se zabývají a budou zabývat těmito tématy, existuje. Ta témata jsou, ovšem řeknu, jak se dnes rádo říká, udržitelná, sustainable, protože když děláte funkční bezpečnost, třeba e-gas bezpečnost, to je to, co třeba měl Toyota problém, že se na červenou ten automobil rozjel, což se samozřejmě stát nesmí, ale jim se to stalo, tak musíte všechno zajistit. A to s mnohými systémy, jak podvozkovými, tak motorovými, tak to jsou věci, které jsou, řeknu, pro spalovací motor nebo pro elektrický pohon stejně tak téma senzorů, aktorů, vývoj senzorů, aktorů, zase téma bez problémů, plánování a vývoj software. Není příliš velký rozdíl, jestli vyvíjíte Antriebssteuergerät, pohonou jednotku řídící pro elektromobil nebo pro spalovací motor. Ten princip toho vývoje je stejný, stejně tak vývoj vlastního softwaru. Ano, katalyzátor je specifický pro motor, ale zase je to hodně chemie a fyziky a zase ten základ je použitelný pro jakákoliv další témata. Takže i v tomto ohledu si myslím, že ty investice do lidí a do té techniky jsou pro nás důležité a udržitelné. Ta platforma, řekněme, není jenom ten podvozek a část pohonového uzetrojí, ale samozřejmě patří do toho i část karoserie, tak jenom pro představu. A my i tuto platformu musíme dál rozvíjet, například její další následník by měl mít elektrickou parkovací brzdu a další elementy, tak abychom mohli nasadit třeba rozšířené nějaké systémy asistenční a podobně, hybridizaci, mild hybrid, full hybrid, a tak dále. To jsou témata, nebo nové emisní normy na světě, třeba v Brazílii PL8 nebo Cyber Security Software Update Management System nebo Global Safety Regulation, rozpoznání cyklisty, malého, velkého chodce a tak dále. To všechno na nás čeká. A jak jsem maličko pochlubil, a co nám dělá velkou radost, tak to je motorsport, emoce. Mé oddělení samozřejmě se podílí i na vývoji závodního speciálu, který patří teda do separátního vývojeho oddělení, který vede pan Michal Hrbánek, kolega a kamarád. Ten motorsport je velmi úspěšný, v podstatě od té doby, co to Michal Hrbánek převzal, a my se samozřejmě podílíme na vývoji motorů. Je to radost, protože tady ty výsledky jsou vidět o mnoho rychleji než v sériové výrobě. A jak říkám já, motorsport se jmenuje schválně motorsport. Nemenuje se, když si dělám trošku, jako si šťouchám do svých kolegů, třeba šéfa vývoje karoserie, říkám, se nemenuje karoserie sport. Šéfa elektroniky, říkám, se nemenuje elektronika sport, šéf designu, to se nemenuje design sport, ono se to jmenuje motorsport.
Takže si tam jako strašně prosazuju, mně se líbí to slovo. Tak ten motor jsme vyvíjeli my s panem Hrabánkem. Bází je motor Audi EA888 z Číny, s kterýma ještě oddělené výfukové potrubí od hlavy. Dneska už se to hodně integruje kvůli chlazení. Ale v té Číně to ještě mají separovaný, to pro nás bylo kvůli FIA reglama důležité, protože my si tam můžeme změnit turbodmychadlo podle pravidel a použili jsme turbodmychadlo Porsche, to nám funguje nejlépe, ale museli jsme použít sériové turbodmychadlo, protože zase tam jde o cenu a my musíme v těch FIA reglama taky zase dodržet ceny jednotlivých náhradních dílů, aby ty vozy byly, řekněme, dostupné i pro závodění normálních lidí, ne jako VRC, který je úplně finančně zcela mimo. Ten vůz tak jako tak stejně není zcela levný, samozřejmě stojí několik set tisíc euro, ale my jsme prodali zhruba 500 vozů a to je jeden z největších úspěchů, protože třeba firma, náš konkurent Ford v té oblasti Rally 2 prodal, já nevím, za asi 8 let asi polovičku a my jsme tohleto prodali za asi 4 roky. Takže jsme s tím úspěšní. Vyhráli jsme mnoho světových titulů, jsme mistři světa několikanásobní za rok a vyhráli jsme třeba i Asia Pacific Rally. Dokonce, jak vidíte, jsme měli nějakých 118 národních titulů, třeba zmiňuji jeden, že jsme naše auto vyhrálo mistrovství rally v Japonsku, kde vůbec žádné škodovky neprodáváme, ale potěší to. Jsme rádi, že ty auta jsou vidět a říkám, jo, je to radost. Takže jinak tohle, tady jsou nějaký čárty, co mi dali z náboru od nás. V podstatě, jak jste viděli, ten průřez s tím oddělením, my scháníme skoro jakoukoliv kvalifikaci, ať už strojní, elektro, nebo i chemiky, protože ty katalyzátory, nějaký syntetický paliva, glykoly a emisní laboratoř jako taková je v podstatě obrovská chemická laboratoř a vede mi pan doktor Páv, pan doktor Plát, který studoval chemicko-technologickou, takže nejenom to a samozřejmě i finanční a ekonomové do té řídící sféry a výpočtu těch projektů je pro nás zajímavý. A má to prostě budoucnost. Takže nabízíme toho spousta, nejenom plat, ale zejména jste viděli tu společnost Porsche, Audi, Volkswagen, většina těch lidí jde na zkušenou k našim kolegům do zahraničí, jste konfrontováni s tím nejlepším, co vůbec svět nabízí v tomto oboru a máte nejlepší technologii k dispozici. To je asi řeknu, co mě teda vždycky lákalo, za co jsem byl strašně rád, že to je možný. Jak říkám, ta fabrika je špička vůbec evropská, takže to je obrovský. Jinak samozřejmě, ať už to je to testování v zahraničí, na těch poligonech a s tím spojený řeči a další vzdělávání je samozřejmostí, doktorský studia a tak dále a tak dále. Myslím si, že se dámy a pánové v personálním a my sami snažíme. Tak, tolik jako k oddělení vývoje podvozku a agregátu a teď tedy přejdu plynule a pohony vozidlech v souvislostech. Československo, jak vidíte, Československo je velmoc ve výrobě automobilů a v automobilovém průmyslu na světě. Nejenom v přepočtu na 1000 obyvatel, ale i absolutně. Jsme třetím největším výrobce Česká republika. Když bychom vzali Československo, tak jsme druhý největší v Evropě po velmoci absolutní, jako myslím počtem, jako pro vyrobených vozů po Německu.
Takže Itálie jako poměrně silná země je za Českou republikou. Francie je za Českou republikou. Jo? A to je, na to můžeme být hrdí. Má to výhody, má to nevýhody. Nyní jsme tady v AC zjistili 8,4% HDP. Ono to osciluje mezi 8,4-9,4. Takže řekněme, můžeme si pamatovat něco kolem 9,5, třeba 10%, to je jedno. V každém případě je to dvojnásobek než Německu. Ty mají kolem 4% HDP. To není jenom výroba automobilů, i komponentů automobilů. Česká republika je velmocí ve výrobě a vývoji světlometů vůbec. Tady v podstatě na Moravě je to centrum výroby a vývoje světlometů. Všechny firmy, které to dělají na světě, ty podstatné, tak jsou tady. Mohelnici v Olomouci, v Ostravě. A vyrábí se tady světlometů, řekněme, asi dvakrát tolik, než vůbec tady automobilů vyrobíme. Vyváží se do celého světa. Jsme velmocí světovou, tady největší fabrika na pneumatiky na světě. Baru Motrokovice, 25 milionů pneumatik ročně. A mohl bych pokračovat. Kdysi, když jsme dělali vůz Favorit, tak jsme ho celý vyrobili v Československu. Úplně celý jsme ho vyrobili v Československu. To byl obrovský základ, protože když pak přišel ten kapitalismus, tak ty firmy Bosch v Jihlavě, nebo Continental, který jsem zmínil, nebo Hela, řeknu další, tak měli na co navazovat, to know-how tady bylo, těch, a zejména ti lidé tady byli, jejich následníky tady budete vy a bez těch lidí prostě není nic. Takže to na druhou stranu, takže cokoliv se ale ekonomicky stane s tímto segmentem, tak je pro nás dvojnásobně dobré nebo dvojnásobně špatné, protože ta citlivost na tu ekonomiku vidíte z toho grafu. Slovensko je na tom je trošku ještě jinak, ty mají 12,5% HDP z automotive. Takže všechno, co se stane na Slovensku z automotive, tak pohne s ekonomikou třikrát víc než třeba v Německu. Proč to říkám? Tady vidíte to, co jsem vám říkal o tom, jak jsem letěl před nad tou Boleslaví. Ono ta šedivý je teda jako nějaká zástavba. Závod Škoda plus naši dodavatelé, to je to barevné. Škoda má svoji zodpovědnost, my tam máme i své zdravotnické centrum, máme jednu z nejstarších učňovských škol, dnes i s maturitním oborem v republice, tuším 95 let starý učňovský, tradice učňovského školství a středního školství. Máme vysokou školu, máme muzeum, vidíte ten vývoj, to je ten u té vody v tom levém spodním rohu. Ale to město má 44 tisíc obyvatel a 28 tisíc zaměstnanců jenom Boleslavy. Jo, děti a starci u nás nepracují, takže si umíte představit, že většina tedy musí dojíždět. Ale já tím chci říct, že to není nějak jako velká výjimka. Vemete spousta jiných měst v České republice, ono to je velmi podobné. Jablonec nad Nisou, TRV, dřív to byly autobrzdy, Hodkovice nad Mohelkou, kde dělali tlumiče, potom, já nevím, Jihlava s tím Bošem, nebo ty Otrokovice s tím Barumem, Brisk Tábor, kde dělají svíčky. Ono to prostě je i mikro, to není jenom globální téma, že 8 nebo 10% HDP, ono to je i velmi silné lokální téma. No, tak jsme se pochlubili, že máme teda výborný silný automobilový průmysl, ale je tady paradoxon, a to je, že máme jeden z nejstarších vozových parků vůbec v Evropské unii. Kolem 16 let, takže vyrábíme nejvíc aut. Co jde, a na druhou stranu jezdíme ve starých autech. Vidíte, že těch starších moc není, ať už to je Řecko, nebo to možná o maličko líp na tom je Chorvatsko, ale prostě je to smutný.
Když řeknu, že 16 let je průměr, tak samozřejmě jsou to daleko starší auta, které tam jsou. Oni ten nájezd těch aut, které jsou hodně staré, není tak velký, jo? Když to jsou nějaký oldtimery. Ty ale jsou někde na konečku toho spektra. Ale těch, co má 16 let, těch je opravdu mnoho. A jsou to nějaký EU0, EU1, EU2, EU3, takže není to žádná sláva. I z pohledu bezpečnosti třeba. Nemají ABS, nemají ESC, nemají airbagy a tak dále. Takže to není jenom nebo třeba bezpečnost při crashi, nebo bezpečnost chodců při nárazu chodce do kapoty. Ty lidi se zabijí většinou hlavou o hlavu motoru. A proto se vystřelují impaktory do ty kapoty, hlavičky dospělých a hlavičky dětí, tedy jako modely. Jo. Proto, abychom vyhověli, aby integrál zpoždění na té hlavičce dával naději pro přežití při určitém nárazu, to jak vás to podrazí, tak vy tam jako se praštíte, tak se musí ta kapota dát, řekněme, 6 cm nad motor, aby tam byla deformační zóna, než vy dorazíte tou hlavou na tu hlavu hliníkovou, nebo na víko té hlavy, nebo i na jiné tvrdé části. A to taky celý zase zhoršuje výhledy z vozu, to celý způsobuje, že se i poses toho řidiče musí zvýšit, celý to zase zvyšuje čelní plochu auta, to všechno má vliv na jízdní odpory a na CO2 a na jiný témata, které jsou. Takže jedno souvisí s druhým, ale to tyhle staré auta prostě nemají. Takže není to jenom třeba potom, když to řeknu, téma emisí, jo? Že mají EU0 nebo EU1. Těch témat je tam víc, je to škoda, že na ty nový auta nemáme. Jsme holt chudší a žijeme v sousedství bohatých států, kde mají platy 3x a 4x větší než u nás. A vyrábíme ty hezký auta, ale méně si jich tady prodáme, než bychom potřebovali. Takhle to vypadá v barevně. Vidíte, že existuje pár tmavších států, než jsme my tady, ale není jich moc. Z toho vyplývá další paradoxon, že, omlouvám se, nemusí to být Německo, ale jsou to naši sousedi, a bereme si z nich příklad mnohem. Když vemu, že plat v Německu je 100%, plat v České republice je 30 až 40% platu z německého. Německý obyvatel je ochoten dát za mobilitu, řekněme, udržitelnou o 20% víc ze svého platu. Je ochoten žít už jenom z 80%, co vydělává. Protože ty náklady na mobilitu jsou v absolutním velmi podobný jako v Německu. A to řeknu teď. A ta Škodovka stojí v Německu velmi podobně jako v České republice přepočtu, nebo ta Tesla stojí velmi podobně v Německu jako v České republice. Já vím, že mě budete pak oponovat, nejsem teď úplně, ale i ta kilowatt hodina stojí velmi podobně. Vím, že to není ve všech státech stejné, ale přesto je to podobné něco jako s benzínem. Takže není to 3x levnější, takhle to řeknu, není to 4x levnější. Takže potom dojde k tomu, že můžeme tam klidně vidět čtyři ty cihličky tmavě zelené. Tak když z nich ukousnete těch stejných 20%, tak jste ale vám zbyde na život 10%, co by zbylo tomu kolegovi v Německu, nebo 20%, když bychom řekli, že vyděláte třetinu. A to už je hodně málo a z toho vyplývá i to, že mnoho lidí si ten nový vůz nepořídí a těch 16 let se pravděpodobně bude zhoršovat, pakliže ty náklady na mobilitu porostou. Měli by růst.
co je bohužel fakt, a teď jenom ještě řeknu, já sám představil to oddělení možná ještě trošku špatně svoje. Já samozřejmě mám tým lidí, který se zabývá vývojem elektrických vozidel. Jsem zodpovědný za vývoj elektromotorů, výkonové elektroniky a dalších elementů. Ne za baterii, ta je u nás u kolegů v vývoji elektriky, elektroniky, ale je tam mnoho systémů, které jsou specifické pro elektrický vůz a my vyrábíme vůz Eniak Mladé Boleslavy. Myslím si, že se nemáme za co stydět technicky a pracujeme na něm. Takže to jenom, aby jsme si rozuměli, není to jenom spalovací motor, který u nás, na kterým pracujeme. Co je ale fakt, bohužel, většinu zdrojů drahých a specifických kovů na světě skoupila Čínská lidová republika strategicky a bohužel třeba se to projevuje teď i u spalovacích motorů, abych nehovořil jenom o elektrických vozech, kde třeba platina, rhodium, paládium, které jsou obsaženy v katalyzátoru, kde probíhá ta katalytická konverze plynů v třícestném katalyzátoru, tak třeba platina z 95% se těží a existuje v Jihoafrické republice. Ty doly skoupili Číňani, mají těžební práva, nevím, 30 let. Například platina v posledním roce stoupla na burze o 3800%, jenom abyste měli představu. Jo, takže najednou ten katalyzátor stojí víc než motor. A to tam jsou jenom gramy toho kovu. Počítám třeba 7 gramů nebo něco takového. Samozřejmě potřebujeme jiné kovy, potřebujeme jak se to řekne, rare earths, zeltené erden, česky prostě kovy, které jsou málo, já teď to české slovo neumím, mi nenaskakuje, a oni jsou prostě málo k dispozici na zemi a protože jsou málo k dispozici na zemi, jako třeba neodym pro permanentní magnety. Když chcete mít třeba elektromotor synchronní, tak ten rotor musí být silným ferromagnetikem, čím silnější, tím lepší. Na to se používá třeba neodym, nebo na anody a katody se používá kobalt, ten se těží v Nigérii nebo v Kongu u řeky, jak byla ta epidemie, no, těžká, tak u té řeky. A v podstatě to je 50% zásob světa a to dejme tomu dává nějaký šance, ale bohužel 80% rafinovaného kobaltu pochází zase z Číny, takže když už nevlastní většinu těch zásob, tak jsou jediní, kteří je v tenhle okamžik na světě rafinují. My se tomu snažíme nějak bránit, staví se ty gigafactories, o jedné z nich mluvíme například v oblasti Plzně, že by se měla vystavět. Posouváme tím, řeknu, ten interface, tu hranici té přidané hodnoty té baterie víc do Evropy. Na druhou stranu toho, že tam potřebujeme ty rudy, toho se nezbavíme, takže to vidíte tady na tom obrázku a ta závislost se v tento okamžik poměrně dost posouvá do té Čínské lidové republiky. O to musíme hlavně vědět a musíme s tím dobře pracovat. Tento chart jsem v roce 2020 viděl poprvé na Vídeňském motorovém sympóziu, to je taková meka motorářů, kde se schází Toyota, Mazda, BMW, Mercedes, Volkswagen, GM, Ford. A tento říká v podstatě zjednodušeně, když vezmete současný mix energetický, ať už tedy v zásuvce
nebo pro výrobu automobilu a pro jeho cykly, řeknu cycle economy, pro jeho výrobu a kolik to způsobí emisí CO2 v tunách, tak ten větší sloupeček, který je vždy nalevo, pro jednotlivé pohony, spalovací motory, plug-in hybridy, elektropohony, 65 kWh baterka a potom fuel cells, tak ty sloupečky vidíte, že jsou různé, v různě vysoké a že jsou mezi nimi rozdíly. To znamená, dneska třeba, když vemu německý mix v zásuvce a porovnám si BEVa se spalovákem v Německu, tak ten BEV vychází dneska v Německé republice, že tedy má od zhruba 20 o čtvrtinu lepší CO2 emise. V okamžiku, když bychom měli čistou energii, a to je důležité a podstatné, tak se stane to, že se všechny ty sloupečky vyrovnají. Neboli message tohoto chartu je, že je v podstatě jedno, na co osobní auto jezdí, jestli je to plug-in hybrid, jestli je to elektrovůz, jestli je to fuel cell vůz, nebo je to spalovák, z pohledu, prosím pěkně, CO2 tun, a to vychází to, že to je v podstatě stejné. To znamená, je důležitý mít čistý zdroj energie a pak pohon nemá na stopu CO2 vozidla v podstatě žádný vliv. Počítáme, tuším, tady v tom výpočtu to představoval předseda představenstva Bosch AG, tak počítal, tuším, nějaký, že 250 tisíc kilometrů počítal ten life cycle. To je, myslím si, dost důležité vědět. Samozřejmě se nebavím o ekonomice, nebavím se o jiných dopadech, bavím se v tenhle okamžik o CO2. Emisní legislativa, to je taková v poslední době moje, to je oblíbená disciplína. Tady, abyste měli představu, ten pán, jak tam sedí, ten, co tam čte tu legislativu, tak ten text zní takto, jak tady vidíte, jo. In paragraph 4.1 of Appendix C of EC Regulation number 83 reference to paragraph C, plus 6, annex C, 1.2.6, Greek 11, regulation, blabla. Takhle zní, prosím vás, ty zákony. Euro 4 mělo takhle 180 strán, k tomu tabulky a tak dále a tak dále. Každý slovo musíte zvážit několikrát, co přesně chce říct. A dneska Euro 6, která bude teď rozšířena už asi po desáté, ta Euro 6, která byla v roce 2014, není ta, která je dneska platná. Mezitím jsme měli několik updateů a vy to dobře víte, protože jste slyšeli, že jsme zavedli filtr pevných částic na dýzlech, zavedli jsme filtr pevných částic na benzínech, zavedli jsme střikování SCR, dokonce duální střikování SCR u dýzlu a tak dále a tak dále. To znamená, těch systémů, co jsme zavedli, bylo velmi mnoho. Kompletně se změnila i metodika měření, a to i diagnostiky a sledování diagnostiky, samodiagnostiky automobilu. Takže dneska to, co máme na silnici, Euro 6, co začínalo oproti Euro 6, co teď prodáváme, tak na silnici měřeno, respektive na válcích přesně změřeno to, co bylo na silnici, aby to bylo přesný, ale několika nezávislými studiemi potvrzeno, ať už Kraftfahrzeug Bundesamt v Německu, nebo Vehicle Certification Authority v Anglii a podobně, několikrát potvrzeno, jsou teď EU6V proti EU6AP je stokrát nižší emise. Teď bychom šli třeba do EU7, tak bychom byli asi 105krát nižší. Ten přínos velmi malý, nebo skoro žádný, ale dramatický náklady. To je prosím vás emisní legislativa. Svět. Grónsko je veliký, ale moc auto tam nejezdí. Ale vidíte, kde platí dneska EU6. AP.
Vidíte, že ono to tam není vidět. Albánie, tuším, že má ještě EU4 červená, ona tak malinká, že tam ani neprosvítí. Nicméně všude na světě mají jiný emisní předpisy. PL7, Bahrajnské štufe A, a teď přijde Bahrajnské štufe B, C6B z Real Drive a přijde C7 v Číně, PL7 přijde PL8 v Brazílii, LEV ve Spojených státech amerických, Kalifornie separátně a tak dále. Afrika, jak vidíte, nemá v podstatě žádný emisní až na dva státy. Jižní Afrika, která snad má nejvíc automobilů, tak má teďka EU2 platnou. To je svět, velmi, velmi, velmi rozmanitý, všechno je jinak všude a o palivech už jsem vám povídal. Co je pro nás, pro inženýra, největší problém, je nejistota. Nejistota, nepředvídatelnost. A nejenom pro nás, ale i pro ty strategy, co plánují fabriky. Tam prostě potřebujete vědět, co bude zhruba 5 let dopředu. Ta spodní zelená linie, kterou vidíte tady vidíte, že vyvinout novou emisní normu, a to všechno včetně hardwaru, softwaru, aplikace, teď musíte na to vyrobit i ty kokily, musíte, všichni dodavatelé musí přezbojit svoje linky na nový typy vstřikovačů, na nový typy řídicích jednotek se silnějšíma procesorama, s jiným počtem pinů, protože máte víc senzorů, máte víc aktorů, musíte je ovládat, potom musíte změnit celou výfokovou soustavu, musíte to vodit v životnostních zkouškách, k tomu musíte vytvořit zestárlý katalyzátory, ty musíte klonovat, potom to všechno musíte tady naaplikovat, robustně to udělat, musíte mít nějaký engineering goal, musíte mít odstup 20-30%, protože vyrobíte 1 000 000 aut ročně, tak ty 1 000 000 těch našich uživatelů, zákazníků s tím jezdí, prostě každý 1 000 000 způsobů užívání. Musíte mít rezervy. Teď dodavatelé vám musí to dodat, vy to musíte všechno odzkoušet. Když to odzkoušíte, tak ono to taky nemusí být, tak to musíte vylepšit, pak se zase vrátíte zpátky, pak to zase děláte, teď v těch smyčkách to celý děláte, simulujete, vyvíjíte. Teď když už to narodíte, mezi tím se musí stavět fabrika, aby ta fabrika přestala nakoupit ty mašiny, objednat ty mašiny do ty fabriky, laboratoř musím vybavit těmi měřáky, teď dokonce nevím, jestli ten měřák vůbec jdu, dneska třeba vám řeknou, měřte amoniak jako další složku, a amoniak nekoupíte na trhu žádný měřák, neexistuje. No tak já můžu jít do supermarketu, říkám, dobrý den, prosím vás, nedal byste měřák, amoniak nemáme. Jo, teď jak ho máme měřit, teď ono by to třeba šlo, ale muselo by se to dobře vymyslet, on se sráží, dokonce na těch trubkách, takže to měří velmi nespolehlivě. A když to teďka ani nevíte, tak to ani nemůžete začít pořádně dělat, protože já říkám, to je jako když by vám řekli ve starém Řecku, tak budeme běhat, že jo, a budeme si ty rekordy říkat, že jo. Říkám, dobrý, no. Jak to budeme dělat? No tak tehdy to řešili, že se ty závodníci postavili na jednu linii, běželi kdo doběh, první byl první, že jo, kdo byl doběh, druhý byl druhý, dobrý, tak to je dobrý, ale my dneska měříme čas. Ale máme všude stejný stadiony po celém světě, jo, Brazílii 400 metrů, zatáčky stejný, trače stejný, tohle, teď studujou ty lidi, oni nesmí tankovat nic nedovolenýho, že jo, nesmí si dát víc oktanovou housku, nebo tohle, prostě musí to. A to samé je s tím autem v té laboratoři. Všude jsou stejné laboratoře, všude chceme stejné podmínky, všude to chceme mít stejně kalibrovaný. No ale když nevím, jak to mám měřit, tak nemůžu nic porovnávat. Takže když nevím, že ještě že existují stopky, jak to bude? Bude to přesýpacíma hodinama, nebo čím to bude? A když nejsou ještě nebyly vynalezeny, tak nemůžu začít. Nebo když mi to nikdo neřekne, jak to bude. Co teda bude platit? A v ten okamžik jsem v pasti a já nevím, jestli to zvládnu nebo nezvládnu. Z toho vzniká strašná nejistota. Tak se mě ten šéf ptá, tak bude, že mi ty motory uděláš, je vyvineš. Já říkám, já nevím, jak to, že nevíš, tak se zamysli, jak bys to udělal. Říkám, když nevím, tak nevím, já nevím, co bude. A teďka, ale už se musí rozhodnout, jaká bude fabrika. Vykopat základy, přezbrojit tu linku. A to trvá zase všechno, než vy erodujete do oceli tu formu, tak jako to zase trvá. A pak samotný to, když už to máte všechno hotový, tak to musí ti
autority schválit, to trvá až 9 měsíců. Jinak mezi náma ty emisní legislativa je jeden homologační třeba předpis, ale těch je 6500 těch homologačních předpisů. Tohle je jenom, o čem se bavíme teďka v tisku a všude. To je jeden ze 6500. Vnější výčnělky, vnitřní výčnělky, hořlavost, přední náraz, zadní náraz, boční náraz, náraz na kůl, hlavička dítěte, hlavička dospělýho, tohle to. Jo, teďka pneumatiky, valivej odpor, prostě uhlovodíky z nádrže. A výhledy z automobilu, svítivost automobilu, poloha reflektorů a tak dále. Všechno. Otvírání dveří, síly na otvírání dveří při crashi, já nevím, co všechno. Na všechno. To musíte. To trvá 9 měsíců. To musí být dokonce vytnesovaný. Na to musíte mít zase autority, které se přijdou křížově. Vodina, to zná, když my máme ministerstvo dopravy České republiky, který nás autorizuje, tak na to má ty vzíček. A k tomu musí třeba přijít někdo z jiného, třeba z TIF Rheinland-Westfalen, nebo TIF Süd-Nord, nebo TIF Nord, nebo to. A teď zase těch je málo. A když jich najednou je nárazově něco, že to všichni musí na světě, v Evropě mít, tak najednou všichni ty musí testovat. A teď ty laboratoře jsou přetížený, takže by bylo potřeba to nějak do nějakého časového rozmezí dostanout. Ale to teďka se diskutuje, že ne. Ale oni se nedají klonovat ty rozhodčí, který k nám přijedou. Oni trvá třeba až 2-3 roky, než jsou autorizovaný a než jsou certifikovaný. Takže potom je bottleneck i to, jestli vás schválí nebo neschválí. A pak to samozřejmě stojí všechno peníze, protože zastavit fabriku je brutální. My jinak do té doby, než třeba vznikne EU 7, tak přijdou další 3 updaty emisní normy EU 6. To zná kvůli třeba onboard consumption measurement, onboard fuel consumption measurement, nebo další zákony jako Global Safety Regulation, Second Stage a podobně. Nebo hluky pneumatik, předtím ještě než přijde třeba nějak se dozvíme něco víc o částicích na pneumatiky. Takže toto je, řeknu, problém. Nejistota, nepředvídatelnost, to nám dělá vrásky, protože my potřebujeme včas vědět, co bude, aby jsme zareagovali a naplánovali všechno. Těch nejistot bohužel v současném světě je strašně moc. Vy je všechny znáte. K tomu všemu, co se děje ve světě, a nedostatek polovodičů, ne čipů, protože čip je, řeknu, nickname pro mikroprocesor, ale to není pravda, že nejsou mikroprocesory. Oni nejsou diody, oni nejsou tranzistory, jo? Oni nejsou elementární polovodiče. Takže my se snažíme i nahrazovat tyto součástky. To není jenom v uvozovkách o mikroprocesorech. Nevím, nerozumím tomu. Inflace známe, znáte. Ukrajina nás zasáhla poměrně silně. Rusko taky, protože tam jsme zavřeli továrny. Zavřít továrnu stojí moc peněz a kromě motorárny, takže navíc jsme v Rusku prodávali něco kolem 100 000 automobilů ročně. Taky jste viděli, že ten výsledek jsme měli třeba 700, ale jenom 100 z toho bylo Rusko. O Ukrajině nemluvím, tam jsme prodávali samozřejmě taky, dokonce jsme tam měli, nebo máme fabriku, kde za hranicema Slovenska se snažíme vyrábět, ale i tak to není jednoduchý. Ale navíc třeba z Ukrajiny chodili skoro všechny kuželíkové ložiska vůbec pro nás. A to i pro elektrické auta. A diferenciál převodovky potřebuje kuželíkové ložiska a i elektromobil má samozřejmě diferenciál. A byl z oceli z Ruska. A nahradit tu dobrou ocel z Ruska je taky velká výzva, velký problém. A normálně takový kuželíkový ložisko trvá třeba vyvinout 2 roky. Takže vůbec nejednoduchá situace a i samotné baterie nejsou úplně běžně k dostání.
Takže ty ceny nových a použitých vozů stoupají. Já jsem dokonce teďka viděl, že dokonce ojetý vůz stojí víc než nový vůz. To je takový taky zase třetí paradoxon. A to proto zcela jednoduše, že je hned k dostání. Protože na ten, který si objednáte, musíte strašně dlouho čekat. Právě kvůli těm nejistotám, které nám dnešní svět připravil. A ta mobilita je hůře dostupná. Víte, co se stalo s palivy, víte, co se stalo s cenami energií. Pro chudší státy je hůře dostupná, než samozřejmě pro bohatší. To tak bylo vždycky. Řidič Lamborghini určitě neřeší, za kolik koupí plnou nádrž u svého vozu, který je za třeba, nevím, za 6 milionů. Ale řidič Vojety Octavie Euro 3, který koupí za 60-70 tisíc ve třech áčkách, řeší, za kolik koupí plnou nádrž. A mám obavy z toho, že právě ten provoz starších vozidel se díky této celé situaci bude zvětšovat. Tento obrázek jsem převzal zase ze zdroje, který tam je uveden. Na každém čártu je uveden zdroj, prosím vás. Takže to patří k určité kultuře. Ten čárt říká, že dnes, jak jsem vám ukazoval, máme nějaký mix energetický, řekněme v Německu, v Evropě. A když bychom zítra se probudili a všechny automobily by byly elektrické, tak ušetříme 0,2% CO2. Ale my to bereme vážně a my na tom pracujeme, i na tomhle maličkým kousíčku. A na druhou stranu jsem jenom chtěl, abyste měli před očima ten big picture, o jakých se bavíme číslech, jakou máme v ruce páku, protože vždycky se bavíme, kolik toho vypáčím. Tady ta páka má poměrně krátký rameno, na druhou stranu nějaký má, ale je to prosím vás takhle, jo? Protože celosvětově, kolik udělá Evropa, kolik udělá silniční doprava, ze silniční dopravy 60% osobní doprava, takže velký podíl máme v osobní dopravě, ano, zvykli jsme si na to všichni, na tu svobodu, že jezdíme automobilem, ale když to všechno vynásobíte, vyjde vám toto číslo a ten, jak jste viděli na tom obrázku od Bosche, tam byl ten pokles o 25%, tak to je těch 25% tady a 25% z 1% je 0,25%. Evropa je ambiciózní, je nejambicióznější v tento okamžik na světě, takže oproti roku 2020, kdy jsme měli průměrnou stopu CO2 vozového parku 95 gramů, a nevím, jestli znáte přepočet mezi CO2 a spotřebou, třeba u benzíňáku? Prosím. Já na to mám strašně jednoduchou pomůcku a myslím, že pro Čecha dost pochopitelnou. Já jsem se jednou pustil rádio a slyšel jsem, že Česká republika, že jsme skoro první vůbec v Evropské unii v něčem. Mě strašně tak jsem nastražil sluch. Rozvěděl jsem se, že pijeme nejvíc alkoholu. Na obyvatele přepočítali. Nejsme jenom nejlepší v těch autech, ještě navíc pijeme nejvíc alkoholu. Myslím, že Irsko nějak s náma ještě jako hodně soutěží. A oni, že se proti tomu musí něco dělat a tak. A já jsem zrovna jel na nějakou přednášku a já jsem si uvědomil, že na panáku, když si dáte panáka, tak tam je ryska a tam je 0,04. Jo? Až budete příště pít, kdo vidí dobře na blízko, tak to uvidí. A vy vidíte dobře na blízko. Já už si to pamatuju. Tak 1 gram CO2 na kilometr je, když auto spotřebuje panáka. Takže 100 panáků je litr. Jsou 4 litry, pardon. Je 100 gramů, jsem chtěl říct. Jo? Takže 100 gramů jsou 4 litry. Takže když auto má 95 gramů, tak má lehce pod 4 litry spotřebu na 100 kilometrů. Takový auto
Existuje i, ale když máte Kodiaka, Superba, tak ty vám to zhoršujou a pak potřebujete něco, co to zlepšuje. Toto, prosím vás, jsou emise ze zákona, tak jak se počítají pokuty. My jsme pokutovaní za CO2. My můžeme emitovat z každého auta CO2, kolik chcem. To není limitovaný. Klidně 1000 gramů. Kolik chcete. Ale ta vaše flotila, tak jak ji prodáte ty auta v Evropě za rok, tak se to sečte od Citygo nebo od Fabie až po toho Kodiaka, zprůměruje a to číslo je to číslo, co tady vidíte. A když bychom náhodou měli průměrné číslo naší flotily 96 gramů, o 1 gram víc na každý prodaný auto, tak zaplatíme 95 euro. Shodou okolností to číslo je 95, nevím proč. A to za každý ten překročený gram zaplatíte pokutu 95 gramů za každý auto. Když prodáme v Evropské unii teoreticky 1 000 000 aut ročně, tak zaplatíme pokutu 95 krát 1 gram krát 1 000 000, takže 95 milionů euro. To je ten pokutový systém. A když se to nám to samé stane v roce 25, tak musíme mít už spotřebu 81 gramů. Takže šli jsme o 20 gramů dolů, takže o 0,8 litru, takže už můžeme mít spotřebu pouze 3,2 nebo něco takového. A to už jako se úplně nedá stihnout, ale do toho se započítalo elektrický auta. Elektrický auto má 0 gramů. Protože se počítá spotřeba z nádrže na kola. A to se nepočítá, co předtím, jak vznikl prout, nebo jak vzniklo palivo v rafinerii, nebo něco, nebo jak vznikl prout někde v elektrárně, v Tušimicích. Prostě počítá se vám do toho čitatele nula a tím pádem, když mám jedno auto, co spotřebuje 160 gramů, a druhý, a prodám k němu jednoho Eniaka, tak z toho mám 80, jo? Takže tohle to je systém, který podporuje samozřejmě prodej elektrických vozů, aby my jsme nebyli pokutováni, protože nám by se to opravdu nevyplatilo. A ty cíle jsou ambiciózní, jak vidíte, do roku 25 a dále oproti zbytku automobilového světa. A jenom pro ilustraci, co se na nás řítí, co EU 7 bude měřit navíc. Takže ten amoniak, oxid dusný, formaldehyd, metan a nemetanické organické plyny. Takže toto všechno, včetně emisí brzd a pneumatik, což je problematické, protože o tom víme málo, nevíme, co se vlastně přesně po nás bude chtít, takže těžko tom reagovat, je tam ta nejistota, o které jsem hovořil, a s tím spojena vůbec nejistota veliká, jak budeme a můžeme časově reagovat. A to jediný, když to řeknu, co v tom je trošku férového, tak je, že to je pro všechny stejný. To znamená, všichni, kdo vyrábí auta, mají takový ty zadání nebo nezadání. Všichni mají nezadání nebo zadání. A všichni na to musí reagovat nebo nereagovat, ale problém je, že někdy musí rozhodnout dřív, než rozhodne legislativa, protože už nemohou v té nejistotě žít. A někdy je pro jednodušší včas rozhodnout a třeba se zjistí, že to rozhodnutí nebylo správné, ale musí se podle nějakého plánu fungovat. Čekat do poslední chvíle nelze, protože do té doby by to. Samozřejmě my pracujeme na mnohých scénářích, což nás velmi vyčerpává. To si představte, že když nemáte nejistotu, tak musíte si vytvořit hypotézy. Na těch hypotézách pracujete, nevíte, ale to, těch hypotéz je mnoho, těch lidí je málo a to pak, kéž bychom se jednou z těch hypotéz trefili, to by bylo ještě dobrý, a ty všechny zbytek, všechna ta ostatní práce je vlastně marná nebo byla marná
a to vytváří i v našem týmu nebo v našich týmech velkou neefektivitu. A to je smutné, protože bychom rádi pracovali pro blaho toho průmyslu a i prostě našeho zákazníka, protože my to musíme zaplatit a kde jinde máme ty peníze zase sehnat než na trhu, to znamená samozřejmě všechny ty marné práce zdražují ten produkt samozřejmě. Takže, nebo naše služby. Takže tolik asi z mé strany jako taková provokačka nebo ukázka. Samozřejmě pak jsem si připravil nějaký jedno nebo dvě videa, nevím, dvouminutový, jenom kratičký k motorsportu a trošku náhled do technického vývoje motorů u mě, takový, co nastříhali kolegové, takže vám rád pustím i tyto videjka. Možná, že bych teď dal prostor třeba pro nějaké dotazy a pak uvidíme. Já vám děkuju za pozornost a jo, prosím, ptejte se. Asi. No, děkuju. Takže otázka zněla, proč přecházíme tak rychle na elektromobilitu, nevím, jestli každý slyšel, já to vám řeknu do reproduktorů. Když 130 let jsme tedy vyvíjeli nějaký typ pohonu a proč teď to je tak urychlené. To nevím. Mohu se pouze domnívat. Tak řeknu, za prvé tedy bych vás opravil, protože tuším, že pan Křižík už postavil jedno z prvních elektrických vozidel, dokonce na bázi Laurina Clementa, na počátku předminulého století, to zná. Stejně tak pan Porsche, třeba Ferdinand Porsche, vlastně první automobil, který vůbec narodil, tak jsem tuším, že se jmenovalo Porsche Loaner, a to dělal totiž pro nějakou firmu Lohner jako její zaměstnanec a to bylo taky elektroauto s elektromotory dokonce v jednotlivých kolech. Takže ona ta elektromobilita jako má taky historii podobně dlouhou, ale ono to tehdy zaniklo, mělo to olověné akumulátory, nic to nevydrželo, nemělo to výkon. Až teďka vlastně, když vznikl tady jakýsi baterie, která, řekněme, trošku víc koncentruje energie, což ve skutečnosti není příliš mnoho, abych řekl pravdu stále. Nicméně už to dává naději, jak vidíte, že vznikne automobil, s kterým se několik set kilometrů nechá dojet, tak samozřejmě teprve vznikla reálná možnost vůbec se bavit o jakési elektromobilitě. Takže až ta celý je to o tom, jak energii schraňovat nebo akumulovat. Ten benzín má samozřejmě obrovskou výhodu, on má asi 50x víc energie v objemu, než svememe na objem baterie. Ano, spalovací motor má dneska účinnost třeba kolem 40%, 38, 42, podle toho, v jakém bodu ho provozujeme. A pak se říká tedy, že elektromotor má účinnost 90%. Ovšem to je z té baterky na kola nebo z nádrže na kola. To, co se děje předtím, tam je to složitější, protože když to vznikne v parní nebo když to vznikne v uhelný elektrárně, to zase vzniká s účinností nějakých třeba 30% nebo 40% a v tom přinásobíte ten. Proto je velký rozdíl, s jakou energií napájí tento elektrický automobil. Ale teď ještě k tomu, to palivo benzinové má obrovský výhod, že teda na tu hmotnost má obrovské množství energie a pak má obrovskou
výhodu v tom, že ten druhý ruksák si sebou nevezete. Máte nádrž na 50 litrů, ale vy na 1 kg paliva spotřebujete 14,5 kg vzduchu. No a výhodou tyto planety je, že ten vzduch je všude. Takže vy si těch 14,5 kg krát 50 litrů nádrž nevezete, to byste si museli vzít teda, víc ještě 14,5krát těžší závaží sebou. A to si nevezete, protože to si prostě nasajete. Proto jsem mluvil o tom, že sání je důležité. A to potřebujeme i my pro náš motor. Potřebujeme kyslík, taky jedem na kyslík. Jako motor. Se nám ten motor líbí, že vrčí, že žije, že dejchá, že vyfukuje. On je totiž jako takový živej, že jo. A člověk z toho cítí, že jo, ten život. A baterka si to veze všechno v sobě. Takže ona, když se vyčerpá, je stejně těžká, jako když se načerpá a ona si to musí vzít všechno sebou. Tam je ten problém toho energy storage. A všechno visí a stojí na tom, jak rychle tu energii umím načerpat a jak dlouho ji udržím. A to se tedy začalo pohybovat v nějakých trošku akceptovatelných rámcích až teďka. Proč se to tak urychluje? Proč se tomu nedá, řeknu, nějaká naděje, aby to konkurovalo? To je asi to, že studie hovoří o tom, že se teda otepluje ta planeta a že když něco neuděláme rychle, že se něco stane. A proto politika urychluje ten, řeknu, běžné ekonomické chování lidí. Nebo trhu. Ten problém je, který jsem vám ukázal na tom chartu 0,25 gramů, že ano, ono to jako zdá se by pomohlo zítra, kdybychom to zrealizovali, ale ten přínos je strašně marginální nebo malý, ale politicky stačí, že slyšíte, že tam přínos je. To znamená, my děláme něco, kde ten přínos je. Takže v ten okamžik my jako technici reagujeme, my jako firmy reagujeme, konec konců jsou tady pokuty nebo dokonce restrikce, takže v podstatě ona ta cestička se zužuje a vy pořád jako jste vymezen, až se tam jako dostanete tam, kam máte a v podstatě moc jiných cestiček v té Evropě neexistuje než té elektromobilitě. Samozřejmě by se nabízely fuel cells, neboli palivové články, což je ale také vlastně elektromobil, také má baterii, také má elektromotor, ale vyrábí si tu elektrickou energii na palubě, já tomu můžu říkat range extenderem a ten range extender je poháněn na vodík, a funguje na principu tedy opačné hydrolýzy, jenom reverzní, když to řeknu. Což je velmi sofistikované, není to vůbec jednoduché, také to vyžaduje spousta drahých kovů, zejména platiny, jsou tam membrány, má to svoje mouchy, startovatelnost v nízkých teplotách a tak dále. A zejména klíčové slovo je vodík. Vodík není úplně ideální prvek pro mobilní pohon, řeknu to takhle. A to proto, že je to nejmenší molekula v univerzu, jinak jako snad tuším, pan Šalány by mě opravil, já nejsem teda kosmolog, ale myslím, že kosmos teda se stává z 99,9% vodíku. Jeho tam hodně, nejvíc. Slunce teda na to jako pracuje, tak asi je naším vzorem, protože to nám dává energii úplně všeho, v podstatě, nevím, možná, že ne uranu, ale jinak asi ano. Takže, ale tu molekulu skrotit, to není jednoduchý, protože ona je teda fakt malinká a projde vším, takže ty nádrže na ten vodík existují, jsou dobré, ale ona ta molekula jinak třeba ocelí, projde jako houbou, na kterou se doma myjete ve vaně. Takže to je porézní hmota.
A samozřejmě to dát do nějaké flašky, musíte koncentrovat zase tu energii. Nějaký koncentrovat jsou dvě možnosti. Buď to dáte pod obrovský tlak 700 barů, jenom mezi náma, když třeba máte metan, což je zemní plyn, v podstatě nebo tak ty auta na zemní plyn měly lahve, ocelové nebo kevlarové, to je jedno, ale tam byl tlak 200 až 250 barů. Už je hodně, už je velký tlak. Taková ocel už pak musí mít pevnost teda vyšší než, nebo ve skluzu vejš než 250 megapaskalů. Ale když máte 750 barů, tak to už je sakra vysoký tlak. No a teď máte tu nejmenší molekulu na světě pod tlakem a máte ji zavřenou v místnosti pod tlakem obrovským a ona chce ven, že jo. Takže ona už nejde ven jenom normálně, ale ještě teda jako je svý k tomu nutíme, což vůbec není jednoduchý úkol. Teď si představte, že přijedete k té čerpací stanici a vemete do ruky tu hadici, dáte si ji do toho a teď tou hadicí půjde těch 750 barů. A teď tam máte 3-stupňový kompresory, který to musí na těch 750 barů dotlačit, což je největší energetický problém teda u vodíku. Pak by druhá byla možnost, jsem ještě nemluvil, i kapalný vodík. Ale zase potřebujete energii na to, abyste ho zkapalnili, což není legrace, protože to už jsou jako hodně nízké teploty a v autě byste museli mít hodně dobře izolováno, což se umí, ale pro osobní dopravu to není úplně ideálka. Řešení jsou, víme, že Toyota Mirai nebo Hyundai tou cestou jdou a jistě ty automobily jezdí v Evropě v nějakých počtech, Česká republika, ale spíš se zdá, že to budou zajímavé pohony pro nákladní automobily, heavy duty nebo autobusy, kde ten cyklus toho výměny, ty náplně je poměrně rychlej. Takže to nebezpečí toho úniku není, protože takový náklaďák se musí pohybovat 24 hodin denně, když ho chcete uživit a nemůže někde stát. Jo? Takže to asi se zdá rozumné, ale pro osobní automobil ne tolik. No a takže to jsou ty cesty kvůli teda tomu tématu toho oteplování. A téma oteplování je téma samo o sobě nebo pro sebe, to by tady musel stát někdo jiný, ale je starý, jak už hodně dlouho se o tom diskutuje. Už bělehradský profesor Milankovič řešil takzvané Milankovičovy cykly a pak se dělaly vrty na stanici Soyuz v roce 1989-1990. Udělali vrt, protože jedna věc je, se měří teplota, tuším někde na Havaji se měřila nějaký stanici a na tom Havaji měřili ten furt ten nárůst, pak ale měříte na jiných stanicích, tak se to jako propojilo, stanici snažili se to jako si to nějak jako prostě potvrdit, ale ono to je problém, že to máte jenom na, vždycky měření teploty je na pevnině. Nemáte staletý sladování někde na oceánu. Takže se to snažili a ten Milankovič kdysi spočítal prostě nějaký souvislosti, jak se pohybuje planeta vesmírem, jak letí. Abych řekl pravdu, je to pro mě teda úplně neuvěřitelné, co ty lidi tehdy dokázali na papíře spočítat před třeba 200 lety. Ale nikdo mu nevěřil to, co spočítal. Ona sama zeměkoule tu osu nemá stabilní, ona se pohybuje a má na sobě superponovaný nějaký periodický cykly, tomu se říká precese a nutace, ta má nějakou periodu, vymyslím si 16 000 let, potom ta zeměkoule, jak naklání tu osu, což má taky, nevím, asi 25 000 let periodu a letí prostě po té elipse, což je v podstatě kružnice. Ona ta elipsoidnost je malilinkatá, jo, v nějakých milionech, 100 milionech kilometrů, ale prostě v podstatě ta excentricita je malinká a jak letí, tak se naklání k tomu slunci tou osou a tohle má zase nějakých 20 tisíc, pak máte ještě, nebo tuším, nevím teďka, 100 tisíc a 200 tisíc let a strašně a teď to všechny tyhle ty tři pohyby on spočítal a zjistil,
je z period, že teď žijeme v době interglaciární, neboli mezi dvěmi dobami ledovými. Máme to štěstí obrovský, že žijeme mezi dvěma dobama ledovými. Že přijde doba ledová, je jistý. Nic s tím neuděláme, prosím vás. Jo? To téma je, že teďka máme, nevím, ještě pár desítek tisíc let a ta doba hojnosti skončí, ta je krásná, protože po dlouhých letech je tady krásný podnebí na planetě a to krásný podnebí na planetě dává šanci tomu, že se dobře urodí úroda, že máme stabilní počasí a podnebí, že máme dostatek píce a že ty lidi se množejí. A že se množíme, to je jistý, protože já, když jsem chodil do školy jako malý chlapec, tak jsem se učil, že na Země kouli je 3 miliardy obyvatel a ono teď těch je 7,5, takže za můj život se víc než zdvojnásobil počet obyvatel na planetě. A on to v podstatě samo o sobě je obrovský ekologický problém. Protože každý člověk samozřejmě chce mít televizi, každý chce mít ledničku, každý chce v zimě topit, každý chce mít auto, každý chce mít počítač, každý chce mít telefon, každému se chce dařit dobře. To všechno stojí energii a odpad a všechno a ono to není úplně jednoduchý. Já jsem byl na přednášce pana profesora Stana na Westzechische Technische Hochschule v Zwickau a ten spočítal, že lidstvo vydýchá asi třetinu toho, že lidstvo vydýchá třikrát víc CO2 než 1,6 miliardy automobilů, které jsou osobní na planetě. Záleží na tom, jestli jste sportovec, sportovkyně, ty vydýchají asi třikrát víc než ty, co se válejí na gauči, takže tam ty objemy jsou různý, ale je to prosím vás průměrovaný. Takže lidstvo a objem lidstva je jistě velký ekologický problém, protože souvisí se spotřebou energie jednoznačně a my potřebujeme nějaký čistý zdroj energie, dostatečný zdroj energie, ale musíme se to stihnout, než vznikne ta doba ledová, ta přijde. Co je jediné, co se změnilo, je, že my si teďka to jako oteplujeme, i když přijde ta doba ledová a to, co se podařilo podle všech měření oteplit do roku 1800, tak se oteplila planeta asi o 1 stupeň za, tuším, 1000 let. Tak teďka se během 200 let oteplila o stejný 1 stupeň. To znamená asi 5x rychleji. Proč tomu tak je? My tvrdíme, že to je kvůli CO2. Protože byla průmyslová revoluce, protože jsme začali spalovat uhlí, parní válec a tak dále. 19. století pár, jak říkají, Marečku, podejte mi pero. Tak prostě toto je ta. Milankovič říká, že ty cykly jsou a oni byli ty cykly, podržte se, po 200 letech zhruba potvrzeny právě tím měřením té stanice Sojuz, jako na Antarktidě, a vrty do ledového příkrovu, kde analyzovali ten vzduch, a B jsou zajímavé další vrty, které se můžou provádět i v oblasti oceánů, a ty se provádí do té půdy, nebo do toho sedimentu, a tam se zjistilo, že jsou dírkonožci, foraminicera se to jmenuje, a ty už žili prostě dávno. A oni podle schránek, kalcifikovaných schránek těchto dírkonožců, se dá zjistit, jaký bylo složení vlastně vzduchu. A oni jsou jak na pevnině, tak v těch mořích, co dřív třeba byly zase pevniny a tak dále. A z toho se zjistilo, že ten Milankovič se trefil. A že to je pravda. No a k tomu my nějak teďka jako přispíváme s tím oteplováním, ale co je fakt je, že nás čeká zima.
nebo naše teda nějaký nebo prepre předky, popotky. Takže nevím, neumím odpovědět, jako proč to, ale urychlování je v tenhle okamžik dáno politicky, protože politici si nějakým způsobem ovlivněni debatami o oteplování země. A to je asi ten důvod. Konkurenční boj nekončí. Ten tady je a byl. My vozy vyrábíme v Číně a bojujeme s Číňany přímo na jejich trhu. A není to vůbec jednoduchý boj. A samozřejmě, že nebude ani jednoduchý v Evropě, když přijdou. Ty výrobky se zde objevují. Sice pomalu, ale objevují a musíme s nimi vážně počítat, když to řeknu takhle. Ale jinak samozřejmě levné produkty, dobré produkty budou vždycky nebezpečím pro jakéhokoliv výrobce, nebo ne levné, ale dostupné, protože někdy slovo levné znamená jako i jaksi má špatný nádech, ale když ty výrobky budou za rozumný peníze a budou kvalitní, tak samozřejmě to je výzva pro každého vývojáře, tak se musíme snažit. No. My ty spalovací motory budeme vyvíjet pro zbytek světa, ne pro Evropu. To je úkol toho týmu, co dělá ty spalovací projekty. A mimo tu Evropu, ta Brazílie, Indie, já pevně doufám, že i jednou to Rusko třeba za 6, za 7 let se vzkřísí a bude hladový prostě a bude potřebovat spalovací motory. Brazílie, kde vjedou na etanol, což je v dnešním podobě taky refuel, to znamená čisté palivo, které zanechává v podstatě CO2 stopu. Podobnou cestou jde Indie, která taky bude používat etanol. Spousta zemí na světě používá metanol, zase synteticky vyrobený a třeba Čína už 30% své spotřeby svého paliva má pokryto metanolem. Takže obrovské číslo pro takovou gigantickou zemi. Takže jo, musíme mít respekt. Neměli bychom se bát. Strach není úplně dobrý rádce, ale respekt je ten správný výraz. A jistě respekt z každého dobrého soupeře máme. A jednoznačně ta změna, která teďka nastává, vyžaduje obrovské investice. Ty gigafactories a to přezbrojení na tu novou technologii stojí nás obrovské prostředky a to samo o sobě samozřejmě. V této době, když je ta inflace a všechny ty nejistoty, vůbec není jednoduché. Ovšem zase férový je, že to mají všichni asi výrobci podobný na planetě. Číňani nevím, jak férově hrají, jak samozřejmě draze nám budou prodávat ty suroviny a jak si je budou prodávat sami sobě draze, jak budou spekulovat s touto komoditou nebo jinými, ať už to je ocel vyrobená z ocelového šrotu nebo z cokoliv jiného. Je samozřejmě ta globální politická ekonomie bude hrát gigantickou roli i v tom, jestli my se jako Evropa ubráníme. A tady bychom potřebovali taky samozřejmě, nejenom my, jako i naši konkurenti evropští, trošku nějaký deštník. A kdyby jsme měli zjistit, že to není fair hra, tak by to asi bylo potřeba nějak zase regulovat. Ale myslím si, že i vaše otázka je oprávněná, jestli to smím říct takhle.
Šlo by to určitě přirozenějším, pomalejším tempem, jednoznačně. My za to lobujeme v dobrém slova smyslu. Lobbing znamená dobře informovat někoho, aby dobře rozhodl. Takže proč bychom potřebovali zpomalit? Jako dobrý hospodář bych měl využít investovanou technologii a odepsat ji. Jestliže vyinvestuju miliardy do motoru, který umí EU6 AP, což je dnešní motor, měl by mít nějakou šanci svoji periodu dožít a ne ho měnit po roce na další emisní třídu, vyhodit všechno u dodavatelů, všechny linky, všechny výrobní transfery, všechny kokily a začít všechno znova a vyinvestovat tu miliardu znova. My potřebujeme jako dobrý hospodář něco vydělat a to, co vyděláme, reinvestovat do nových technologií. Třeba i do té elektromobility, nebo do palivových článků, nebo do nějakých nových témat, nebo do výroby baterií nebo něčeho, ale nemůžeme kontinuálně měnit úplně všechno. To znamená jednoznačně potřeba tu investici dobře zužitkovat, aby byla měla návratnost. Vy, když si spočítáte návratnost jako ekonom, tak tam prostě x let budete tu technologii a tu výrobní linku používat, ale když najednou vám někdo řekne ne, ty to musíš celá všechno změnit, tak vlastně vy ji nevyužijete dobře a to je ztráta potom. Nevydělá to, co by mělo. To znamená, z tohoto pohledu jednoznačně ano a navíc si nemyslím, že by se něco zlého stalo třeba v EU7 životnímu prostředí. Naopak, první výpočty ukazují, že vlastně by se emise zhoršily, a to proto, že automobily se brutálně zdraží kvůli EU7. Když se zdraží, tak si je nebudou lidé kupovat. Ponechají si stará vozidla. Když si ponechali stará vozidla a nebudou je obměňovat, tak ta emise v těch městech se nevylepší. No a my nebudeme vydělávat a pro nás bude další krok nějaké jiné, třeba elektromobility pro města a podobně, hodně složitější a komplikovanější a naše konkurenceschopnost bude slábnout i v tomto ohledu. Takže nepomůže to emisím a nepomůže to ani nám. A to platí samozřejmě zase férově pro naše konkurenty. Oni jsou na tom podobně. A existuje sdružení, hodně těch chartů jsem měl ze sdružení ACEA, což je sdružení automobilových inženýrů vlastně světa, Evropy. A tam v podstatě hovoří všichni evropští výrobci stejně, takže to není nic, co by to. Takže není to jenom jako izolované mínění Volkswagen, Škoda, ale je to samozřejmě stanovisko, statement ACEA. No, on ten návrh EU7 tak, jak dneska zní, anebo nezní, protože mnoho není definováno, tak neumožňuje v tenhle okamžik vyvinout motor, který by splnil ten návrh. A ten návrh zákona to je terminus technicus, to je už určitý právní dokument, návrh zákona. To není jako, že by se s ním už dalo dělat úplně cokoliv. Ten návrh zákona vydala komise, Evropská komise, pak se to jako první třetina, druhá je Evropský parlament a třetí je projednání v Evropské radě. Máte tyto tři, takže my tu první třetinu máme za sebou a to komise už jako dala ten návrh. Teď se o tom návrhu může diskutovat, to je prima, to je dobrý, ale on není úplný, což je blbý. Ale kdybychom vzali naprosto doslova, co v této normě je teď napsáno, naprosto doslova, a do detailů třeba bych se mohl pustit, tak nelze vyvinout takový motor. Teď. To znamená, teď bojujeme o to, aby šlo vyvinout. Plus ten problém s časem, aby jsme na to měli dostatek času. Ale musíme mít dostatek, nám nebude k
k něčemu dostatek času, když to je neřešitelný. Že to je příklad matematický, když je neřešitelný, můžete mít klidně 4 hodiny zkoušku, nevyspočítáte ho. A takže potřebujeme dostatek času na ten řešitelný matematický příklad. A ten nemáme a teď nemáme ani řešitelný. Takže klidně se může stát, že někdo si vymyslí daleko tvrdší kritéria, který povedou k abnormálnímu zdražení. Pakliže dostaneme šanci se vyjádřit k tomu zákonu, tak vysvětlíme, že to není možné, ale je to obtížné, protože ty procesy se urychlují a my dostáváme méně a méně možností se k něčemu vyjádřit, jako proniknout tomu, jako ten hlásek je velmi slabý toho mravenečka, co dole křičí jako technik a hlásí se o svá práva, takže nevím. Myslím si, že se to stát může, protože Euro 7 nebo i Euro 6 počítá s dalšími modifikacemi. Co je pravda je, že Evropská komise jedná a v tento okamžik samozřejmě prach z brzdových kotů, brzd a prach a částice z pneumatik se má týkat i elektrických vozů, stejně tak onboard monitoring, to znamená monitoring veškerých systémů souvisejících s emisemi, se týká také elektroauta, protože všechno, co bude mít vliv na dojezd elektroauta, by se mělo také monitorovat, protože u elektroauta se zase sleduje spotřeba toho proudu. Ale ta komise v této okamžik říká, my u elektroaut tedy osvobodíme od tématu brzd, my osvobodíme to od tématu jiných témat, to znamená, my se chceme soustředit jenom na ty spalovací motory. Ty musí mít i ty brzdy, ty musí mít ty pneumatiky vyřešený. Když jsme řekli dobře, tak plug-in hybrid, protože říkají, elektroauta rekuperují, takže ty brzdy tak často nebrzdí, ale plug-in hybridy a hybridy taky rekuperují. Ale na ní se to stejně nevztahuje, takže je to trošičku selektivní a ta selekce se potom může projevit i v pozdější době. Zatím tenhle okamžik je, většina států se staví za to rozumné řešení, protože když není něco řešitelného, tak kde nic není, tam ani smrt nevere. Problém je, že když vám vydají, jak jsem vám ukazoval, tu legislativu, tak problém je, že vy přečtete těch 1700 stran, moc tomu nerozumíte, tak máte lidi, co vám vysvětlí, jak to je, a musí to interpretovat, musí vám to přeložit do strojařštiny nebo přeložit do elektroničtiny, a aby to ty lidi pochopili, co mají dělat. Ten problém je, že ten, kdo tvoří zákon, nesmí zákon vykládat. Takže vy nemůžete jít za tím zákonodárcem a říct, prosím tě, co jsi s tím myslel, můžeš mi to vysvětlit? Já ti to nesmím říct. Se nesmí. Musíš se zeptat někoho jiného. A zákon nesmí vykládat tvůrce zákona. Takže my se buď vykložíme sami, a když se někoho ptáme, jak se musíme ptát někde jinde, ale ne toho, kdo to vymyslel. Takhle je to postavené. Takže někdo to třeba myslí i dobře, ale někdo to blbě vyloží. Jako. A pak jdete k soudu a soudíte se, jestli jste to jako inženýr udělal dobře nebo špatně, protože vás někdo zažaluje, třeba město Paříž nebo město Madrid vydá žalobu, že jste, máte moc zájem něčeho, oxu nebo... A jenže, jak se říká, k soudu se nechodí pro spravedlnost, ale k soudu se chodí pro rozhodnutí. A to rozhodnutí nemusí být spravedlivé, protože vy se nemůžete zeptat toho, kdo to navrhnul, on třeba už ani je mrtvý, už nejsou, nebo to je úplně jiný parlament, nebo jiný zákonodárce, ale vy se ho nemůžete zeptat, jak to myslel. A ta legislativa se rozšiřuje a bobtná, aby se ošetřilo všechno, a já tomu i třeba i rozumím, jo, aby ten systém onboard monitoring zjistil, že někdo si vymlátí katalyzátor a odepne si kontrolku EPC, protože to dneska onboard diagnostik zjistí, ale spousta jiných systémů, nebo si to někdo načipuje a u nějaký firmy a bude mít větší uhlovodíky a bude mít větší noxy a všechno, ale zase to jde do většího detailu, takže my ke každému motoru vydáváme 500 stránkovou
schránkový popis toho, jak fungují některá zařízení, aby to bylo popsané, ale to je jenom tak... Ale zase se tomu něco vyhne a už je to tak strašně složitý, že to často je i přeurčený, ten systém. Takže potom v podstatě se může dobře stát, že nevyhovíte něčemu vždycky. A to už je potom, špatný. No. Takže jo, může se to stát, že nás to bude nějak diskvalifikovat. Jo, otázka číslo jedna. Asi těch důvodů bude víc, já je taky neumím všechny říct, ale řeknu za prvý, když chcete někomu něco vysvětlit, on musí chtít poslouchat. Nebo naslouchat. Jo, je správný slovo. Když nechce naslouchat, nepřesvědčíte ho. Myslím si, že jsme ztratili nějaký kredit i kvůli aféře Dieselgate a že v ten okamžik došlo k tomu, že se že ten systém lobbingu nebyl vyrovnaný. Na jedné straně lobují samozřejmě lidé za lepší životní prostředí a na druhé straně technici vysvětlují, co je a není technicky možné a stihnutelné. A rozumné ekonomicko-technicky a jestli ten obrovský výdaj finanční je úměrný tomu, co přinese tomu životnímu prostředí, jestli by to nebylo třeba lepší vydat někde jinde nebo jinak. Ale protože ta jedna strana najednou byla, řeknu svým, diskvalifikována částečně kvůli té aféře a to nebyla jedna firma, to jsme nebyli pouze my, ale těch firm bylo velmi velké množství, tak v ten okamžik převážela ta druhá strana a v ten okamžik my už jsme to nikdy nedohonili, nikdy jsme to ucho příliš otevřené neměli a když, a to je jedna věc. Druhá věc je, že většina, myslím si to, myslím, že to ukazují některé statistiky, mnohé tedy, že v Evropském parlamentu nejsou lidé s technickým vzděláním. Takže je těžké chtít po nich pochopit některé věci. Já jsem tady třeba vysvětloval to s tím 2 metry, 1 metr a když... Tam vidíte, podívá se na první tabulku, řekne, máte stejné limity, tak co po mně chcete, teď my jsme vám přeci nic nezhoršili. Říkám, no ale podívejte se do paragrafu číslo 3.1, tam píšete, že zhoršovací faktor je 1,0, už není 1,5, jako byl, nebo 1,46, jako byl. No a co jako? Je v pořádku, ne? Tak jako měřte na silnici to samé jako v laboratoři, to je fér, ne? Říkám, no jo, ale tady měřím s chybou 50% plus minus a tady plus minus 1%. To jste mi vlastně na začátku v té tabulce to zhoršil o 50% a něco o 50% zhoršit, co už je 100x lepší, to už nejde. A nebo za strašný peníze, za strašný úsilí. Znáte to, že 98% dosáhnete nějakým úsilím a ty 2% ne. To je jako když vaříte vodu, jo? Těch prvních 99 stupňů stojí nějakou energii a to poslední stupínek k tomu varu, těch 100 stupňů, stojí stejnou energii, jako těch 99 předtím. Se musíte rozmyslet, jestli tu vodu chcete vařit, anebo ji nechcete vařit. A
Ale to už je moc složitý. Poukazovat na to, co je tadyhle tom. Je to tam schovaný. A teď, jestli je to schválně, nebo jestli je to, jak říkal můj dědeček, jestli to je lidská hloupost, anebo to je sabotáž, to nevím. Velmi často mi říkal dědeček, chlapečku, věř na lidskou hloupost. A já nevím, jako. A neumím si odpovědět, ale je to tam schovaný a ten technické chápání je určitě v těchto... Ono to není složitý, jo? Je to trojčlenka nebo jednoduchý, ale už i to je složitý. Jako. Já nevím, ale když... Ale není to snadné a myslím si, že nám uškodila ta aféra a samozřejmě i zase i to, že, i, jak jsem tady říkal, že se to chce všechno urychlit, tak v podstatě ta rozhodnutí plynou. To třeba EU7 se řeší už několik let a já to řeknu, v podstatě se řeší díl, než nám dají čas na to, abychom to realizovali. To znamená, jestliže o tom jednají oni jenom dlouho o tom obsahu, takhle dlouho, pak vydají návrh, který je neúplný, neobsahuje prováděcí předpisy, tak v podstatě to není dobré dílo. A člověk by čekal, tak když jste se s tím dali víc práce a trvalo to díl, tak posunete i ty lhuty dozadu, ale oni je předsunuli. Vydali to pozdě a chtějí to dřív. Možná ve snaze pomoci životnímu prostředí, ale jak jsme si řekli, je to velmi pravděpodobně kontraproduktivní. A najednou zdá se, že co je myšleno dobře, nefunguje dobře. A já nevím, jaký mají poradce technicky nebo nemají, protože to asi myslím, že je daný jejich libovůli. Ale moc techniků tam není. Takže to jsou možná dva důvody. Za jedno si můžeme v podstatě sami, za druhý, že nejsou tam vzdělaní, technicky vzdělaní lidé, jinak vzdělaní samozřejmě ano. A technicky to je pro nás problém, protože to ucho není tak otevřený a není otevřený ani kvůli tomu, že jsme se v minulosti trošičku diskreditovali. Asi to bych viděl za kohlavu. Navíc si někdo myslí, omlouvám se, že to auto je to nejšpinavější na světě. A protože každý mu stojí před barákem a protože když jedete zejména v zimě, tak vidíte, co z toho výfuku vychází. Ale ono to, co z toho výfuku vychází, tak nejsou emise, jenom těch emisí třeba u dieselových motorů je objemově, prosím vás, 0,2% z toho všeho objemu, co vyfoukne. Nejvíc je vodní pára, proto to v zimě vidíte. Že se z toho výfuku čoudí, taky ty záběry v televizi jsou většinou, že auto stojí na semaforech v zimě. To čoudí, jako jo. Ale to je vodní pára, to je kondenzát. Potom kondenzát. Kyslík, CO2, o tom jsme se bavili, to není přímo jedovatý, to má vliv na ten skleníkový efekt. Mimochodem jsme rádi za to, že máme skleníkový efekt, kdyby nebyl, tak tady nežijem. Takže my nechcem, aby zmizel skleníkový efekt, my ho chcem. My si jenom potřebujeme, oteplování, řekněme, nějak regulovat. Takže asi tak. No, já vám rozumím, to snižování toho CO2 směrem, řekněme, k nule je tak rychlé, že nám asi ani to malý auto nepomůže, dokonce bych řekl, že opak, realita je
opačná realita je pravdou, to znamená, my jsme zrušili CityGo jako malý vůz. Protože malý auta se nevyplácí moc vyrábět. Je to těžký zajistit jejich ekonomičnost. A tím, jak se zdražují ty motory a ty bezpečnostní systémy, a auto má 12 airbagů a 60 řídících jednotek v autě a několik tisíc těch mikroprocesorů, nemluvím o polovodičích, to nespočítám, ale tak si vemte, že stejný počet airbagů je v drahém autě, stejný počet sedadel je v drahém autě, stejný počet volantů je jeden v autě. Jo? Ale to velké drahé auto prodáte s větší marží než to malé, to prodáte někomu, kdo počítá každou korunu. A je to těžký s těmi drahými komponenty to malý auto prodat levně. Vy už se tam nedostanete pod tu hranici. Nějakou magickou. Takže paradoxně potom vyvinout ten motor a dát ho tak drahý motor do levného auta, tak vlastně to auto už levný nebude. A když nebude levný, tak ten zákazník si řekne, proč bych si kupoval to malý auto, když si můžu koupit o třídu větší a ten rozdíl už není moc velký. A najednou ten smysl padá. Takže musíte splnit všechny ty kraše, musíte splnit všecko, musíte mít deformační zóny, musíte mít všechno. To znamená, je to čím dál tím těžší udělat dobré malé auto za snesitelné peníze, kvalitní, aby splnilo všechno a ještě jste na něm mohl vůbec vydělat nebo aspoň dobře uživit fabriku. Jo? Takže to je ten trade-off, ale jinak máte pravdu. Tak. Jasně. No tak Volkswagen to dělal do teďka jako lídr. Audi má svý motory. Audi nevyvíjelo tyto motory, Audi vyvíjí svoje řady motorů ve Fingolštatu, v Neckarsulmu, tam dělá více válcové motory, šestiválce, osmiválce a potom ty čtyřválcové motory, které známe, ty dvou litry, ty dělají v Gieru, tam mají i vývoj a potom tedy Fingolštatu. Takže mají svoje motory. A Volkswagen vyvíjel a vyvíjí ty 211 motory. A protože i Volkswagen potřebuje mít volnou kapacitu, aby se věnoval elektromobilitě naplno, tak potřebuje mít volné ruce, aby se tomu věnoval naplno. Takže chce tuto kompetenci předat. Když chcete někomu předat kompetenci, tak se rozhlídnete a hledáte někoho, komu ji předat můžete. A my jsme byli v jakémsi takovém interním výběrovém řízení. Velký vývoj má Volkswagen do Brazil, v São Paulo. Poměrně velký vývoj má Volkswagen de Mexico. Poměrně velké vývoje jsou v Šanghaji a v Changchunu, ve Volkswagen SVV a v FAVV. Z těch všech si Volkswagen jako majitel těch motorů, když to řeknu, nebo majitel toho duševního vlastnictví, vývoje těch motorů, se rozhodl pro nás, protože jsme vlastnili nejširší kompetence pro vývoj motorů. My už jsme několik let zodpovědní za vývoj všech atmosférických motorů ve světě, těch také není málo, asi řeknu 3 miliony motorů
stále na světě do 3 milionů vozů dáváme motory. Motory atmosférické mimo Evropu, i v Evropě teda ještě litr MPI dáváme do Fabie, Pola, Ibici. A ten je z naší dílny už dávno a my už jsme ten svět obhospodařovali, takže my už jsme tu zkušenost měli a máme obrovskou zkušebnu, jak jste viděli, máme emisní laboratoř, nejmodernější, máme výpočtáře, máme všechno až na těch několik věcí, co ještě nemáme, turbodmychadla, funkční bezpečnost, senzorika, aktorika v celé šíři a to si doplníme a VW došel k závěru v takovém interním výběrovém řízení, že my na to máme to převzít a protože má smysl to dále opečovávat a dále rozvíjet a vyvíjet, protože se tě přijdou ty nové emisní normy mimo Evropu a protože tam ten souboj bude i s těmi Číňany v oblasti spalovacích motorů, oni nekončí, oni naopak se stávají lídry ve vývoji spalovacích motorů Číňané. Přiznali nejvíc patentů vůbec za poslední roky v oblasti spalovacích motorů. Ne, že by všechny ty patenty byly, řeknu, uznatelné, ale na druhou stranu to je tak vždycky. Ale když to množství vidíte, tak vidíte, že tam je aktivita, vidíte, že něco dělají, je to nějaká míra. Takže musíme mít respekt i zde z toho, co Čína dělá v oblasti spalovacích motorů. A my jsme právě ti, kteří bychom měli za Volkswagen rodinu v tomto bojovat a být lídři. A já říkám takových několik jednoduchých axiomů. My můžeme Volkswagenu pomoct v tom, co umíme, nemůžeme Volkswagenu pomoct v tom, co neumíme. Jo, to je velká myšlenka, že jo? Ona tenhle to jednoduchá myšlenka vede k tomu, že samozřejmě třeba by mi řekli, a teď tady někde padla ta otázka, to jsem vlastně nezodpověděl, nemělo by smysl investovat do něčeho jiného. A říkají, třeba ano, ten problém je, Volkswagen vyvíjí už elektromobily asi v třetí nebo čtvrtý generaci. Od nějakého Golfa elektrického prvního, pak byl druhý, pak měli APA a to CityGo a teďka mají prostě ID3 a tak dále. Takže už mají tam obrovský tým a ono prosím vás, takový tým je mnoha tisícový tým vývojový na baterie, na elektromotor, na vývoj, na výkonovou elektroniku, na DC-DC měnič a tak dále, to všechno. A my takový vývojový tým obrovský nemáme. A nemáme ani ty zkušenosti. Ale my máme zkušenosti a vyvíjeli jsme MPI motory a my máme a vyvíjeli jsme TSI motory a starali jsme se o ně v celém světě a známe dodavatele a máme třeba jenom třeba na jednu modelovou řadu, máme 350 dodavatelů jenom na to a teď máte 1800 variant a tak dále. To vůbec není snadný. A to umíme. Se doučíme ještě nějaký kapitoly, tak to budeme umět celý šíři a odlehčíme VW rychle. To umíme dělat rychle a kvalitně. Ale kdybych se měl teďka začít zabývat tou novou technologií, tak mě to bude trvat mnoho let, ale proč by mi to dávali, když oni to umí a jsou v tom teď dobří. Tak ať v tom pokračují, posílí to tam, kde to umí a oni zase řeknou, ty už umíš hodně, tak už jenom málo posílíš toto a budeš umět taky všechno a tím vyřešíme ten zbytek světa. My budeme řešit ten svět a my těžíme z jejich technologií elektrických. Oni budou těžit z toho, že my se postaráme o ten svět mimo Evropu v té oblasti spalovací. A to je to, co si myslím, že v tom koncernu je i karta, která se má hrát, která je efektivní a která využívá ty zdroje správně. Já mám zkušebnu, kterou jsme investovali v roce 2014-15, emisní laboratoř, kterou jsme postavili v roce 2017, celkově nevím, 100 miliony eur. Investice, neboli několik miliard, mnoho miliard korun. To je 5 let stará investice, 7 let stará investice. Proč bychom ji měli rušit? My jsme rádi, že to máme, že to dobře funguje a když to můžeme dobře použít a jak jsem říkal i odepsat, tak je to správný postup a to je ten. Takže to je asi možná i trochu odpověď tady někde kolegovi, co se ptal, jestli jsme nemohli to zainvestovat lépe. Ten, co odešel.
určitě. Děkuju za dotaz. Ano, ono už to tak je v podstatě. Jo, protože Brazílie je země etanolu, mají to velmi propracováno, funguje jim to velmi dobře a ten etanol vyváží dokonce. Všechno, co jsem k etanolu viděl, a byl jsem v Brazílii a byl jsem poučen a mají to velmi domyšlené a opravdu můžeme ten etanol považovat za čistý a nemusíme mít strach. Právě to podnebí a dostatek vody a slunce vede k tomu, že mají až třikrát sklizeň za rok té cukrové třtiny. Ono zasadit tu cukrovou třtinu je taky velmi, řeknu, snadné. Oni udělají řízky asi 20 cm a ty prostě zasadí do země, ono to vyroste znova. S těmi zbytky těch rostlin, co nejsou, nemají tolik cukru, s těmi topí pod těmi kotly, v kterých ten cukr vyrábí. A tím etanolem pohání i ten traktor, který to obdělává. A to hospodářství je tedy takhle, řeknu, cyklické. A díky tomu, že tam je toho slunce hodně a díky tomu, že mají tu sklizeň třikrát do roka, tak se to i vyplácí. Má to obrovskou výhodu, že tam může pracovat nekvalifikovaná pracovní síla. Je něco jiného pracovat na poli a něco jiného pracovat v továrně, dodržovat předpisy, pravidla, být vyškolen, mít nějaké vzdělání, třeba být vyučen, nebo mít maturitu, nebo být inženýrem. A má to výhodu, že se to nedá centralizovat, takže nevznikají velké výrobny etanolu, je to mnoho malých výroben, protože když tu cukrovou třtinu transportujete daleko, tak ona ztrácí cukernatost. Takže se to musí zpracovávat rychle po sklizni a na místě. A takže ty lidi se ani nestěhují za tou prací. Není nějaká velká migrace. Zaměstnají tím obyčejné lidi a dají jim najíst, dají jim práci, dají jim zaměstnání a přitom je to čisté. Brazílie přesvědčila Indii o tom, že to je správná cesta a to proto, že Indie má velmi podobné podnebí v určitém pásu jako Brazílie, také dostatek vody, také dostatek slunce a také se tam pěstuje hodně cukrová třtina. Takže Indie začíná blendovat 20% etanolu už teď. My jako Evropa tomu teprve dojdeme. Přichází předpis, který předepíše větší procento etanolu do paliva, ale teď je 10% povinně. Ale bude víc, ale Indie už nás předstihla, Brazílie, no, takže ono už to tak je, jak vy říkáte, v těch zemích, kde toto je, oni to změnit nechtějí. Nemají důvod, nemají na to peníze, mají velmi chudé obyvatelstvo a nemají na to, aby přešli na tu elektromobilitu ani investičně. Jinak Brazílie v podstatě už dneska čistá, když to řeknu hloupě, protože zbytek elektrické energie má dneska pouze vodní. Mají velmi vodnatou zemi, velmi velké řeky a ten výkon elektrický, který zbylý, je v podstatě z vodní. Takže mají štěstí na tu polohu. A ten zbytek je pak, jsou syntetická paliva, metanol nebo jakýkoliv druh potom syntetického benzínu nebo nafty, které jsou v podstatě použitelné okamžitě do jakéhokoliv motoru, bez velkých úprav. Slyšel jsem někde nějakou diskuzi s nějakým politikem a ten politik říkal, no oni ty e-paliva už se, syntetická paliva už se objevují, už občas jsou používána. Tak já bych jenom chtěl říct, prosím vás, syntetické palivo není vůbec nic nového. Německá říše za druhé světové války vyráběla 30 až 40% potřeby svého paliva syntetického z uhlí a tehdy díky tomu, že byl patentován a byl vynalezen, byla vynalezena Fischer-Tropschová syntéza. A oni si to vyráběli, protože byli od těch zdrojů odříznuti, to baku jim nedodávalo už teda a vozit to loděma
bylo za druhé světové války obtížné. Ono přece jenom v těch konvojích to nebylo jednoduché přežít, ten transport proti těm ponorkám a tak dále. Takže si museli opravdu velké množství vyrábět. Takže syntetické palivo se vyrábělo v obrovských množstvích už tehdy. Dneska samozřejmě ho nechceme vyrábět z uhlí, ale mělo by se vyrábět pomocí čisté energie, pokud možno. A takové výrobny existují. Porsche postavilo fabriku v Chile. Proč v Chile? Protože tam je to sluníčko. A bohužel naše země sluníčko nemá tolik. Ano, lidé si instalují solární panely na domy, ale vězte, že jejich výkon je, řeknu, asi třetinový, čtvrtinový toho, co by mohl mít. A stejně tak větrné elektrárny. Česká republika má velmi slabou nebo špatnou větrnou kartu, větrnou mapu, takže to není sláva, to, co ta větrná elektrárna vyprodukuje. A na to, aby se z toho vyrábělo to. Ale když se bude vyrábět palivo tam, kde fouká a tam, kde svítí slunce, tak to smysl dává. A problém ale je, že tam, co fouká a tam, co svítí, tak se nedá ta energie přetransformovat drátem. Sama Německá spolková republika nedostane energii ze severního pobřeží do Bavorska. Nejde to. Takže je nutno importovat energii a v ten okamžik se právě nabízí nějaká forma buď vodíku nebo jiných syntetických paliv, i ten vodík je vlastně syntetické palivo v tom smyslu, anebo dnes se tomu říká refuels, takže se do toho počítají i paliva čistá, jako je třeba ten etanol a podobně. Tam je výhoda toho, že se k tomu vodíku, který tou hydrolýzou vznikne, přidáte uhlík z té atmosféry, a tomu říkám liposukce atmosféry, že to odsajete prostě. A ten problém je, že toho CO2 v tom kubiku, tady v tým, teď už tady chvíli decháme, tak možná ne, ale normálně je málo strašně. A proto to je energeticky náročný, protože vy musíte prosát strašlivého množství vzduchu a z toho musíte získávat to CO2. Takže má smysl to dělat tam, kde toho CO2 je hodně. Jo, to znamená někde, kde se spaluje, třeba u betonárky. Jo, beton, výroba betonu je třeba brutálně CO2 náročná. Takže až vznikne nějaký předpis na ty cyklickou ekonomiku, tak se asi brutálně zdraží prostě beton, protože beton bude zatížen nějakou gigantickou CO2 daní, protože prostě bez něj. A kdybyste u té betonárky odsáváme to CO2, tak se zase náročnost energetická na výrobu toho syntetického paliva obrovsky sníží, ale nic jiného nám nezbyde, protože většina evropských států se stane energeticky nesoběstačná a bude muset energii importovat. A v okamžiku, když bude muset energii importovat, tak chtě, nechtě nebo chce, nechce, prostě bude muset importovat asi to v té kapalné fázi, protože všechno ostatní je brutálně problematický. A ta distribuční síť se dá využívat a že to stojí více energie, to je pravda. Bylo by lepší tu energii narvat rovnou do té baterky u toho elektrického auta, jenže vy ji tam nedáte, protože vy z té Sahary nebo z toho Holandska do té Mladé Boleslavy nebo do Brna nedostanete. Jo? Takže vy to tam musíte dostat jinak. A to hold bude tato cesta. Že to asi bude dražší, toto asi dražší bude, ale to už je teď. A to prostě bude stát a bude to tak. Jako to si myslím, že ale ta cesta tam je a my to víme, že to bude dražší. To si nemyslím, že bychom si měli něco jako zastírat. No a čím líp to vymyslíme, tím to bude levnější. A od toho právě se musí ty musíme všichni snažit a vy to musíte taky pomoct vymyslet, co já. Ne, já si dám legraci.
Nemusí se s tím v podstatě nic dělat. Rozumím vám. Jo? Když to bude ten syntetický benzín do benzínového auta, samozřejmě ne na etanol, jo, na to příslušné palivo. Samozřejmě etanolový motor má jiné už dneska úpravy a má obtížnou startovatelnost za nízkých teplot a má určitá specifika, má jiný vstřikovací ventily a jiný lambda sondy a jiný katalyzátor dokonce, protože ten etanol se jinak chová, jinak se spaluje, má jiný. Ale když to bude benzín za syntetický benzín, tak v podstatě ta úprava je to. Co jediný se hovoří, že se bude chtít, aby bylo prokazatelné, že to palivo čepujete syntetické, tak to taky není nic nového. Všichni starší se pamatujeme na aféru s lehkými topnými oleji, takže to se řešilo vždy a všude. Lehký topný olej byla v podstatě nafta. Kdo to zjistil, tak si ji kupoval, neměl tam prostě daň, bylo to levný. Tahali to z těch cisteren, kšeftovali s tím. A proto začali barvit, že všechno. Takže se to poznalo, když ta barva tam byla, když tam nebyla, tak jste... Dá se to řešit barvou, dá se to řešit jinými, na oko nepozorovatelnými markry, které jsou poznatelné jenom při analýze, to je druhý způsob. Třetí způsob, který teďka úplně přesně nevím, jak bude fungovat, ale hovoří se o nějakém elektronickém dvojčeti. To znamená, že když vy si načepujete to e-palivo u tankovacího stojanu, tak bude zaznamenáno přesně, kolik jste tankoval fosilního, kolik třeba nablendovaného syntetického nebo něco. A někde vám to bude vedeno a to auto ví, jakou má spotřebu a on vám v podstatě neumožní, abyste do toho dal něco jiného. Jako kdyby vám kopírky sledovaly, kolik bloků papíru spotřebujete a kopírka si počítá, kolik toho nakopíroval. Kdybyste si ten papír bral domů, no tak ona prostě to ví, že jo. Dali jsme vám 10 balíků a nakopíroval jste jenom to, kde balíky jsou. Jako, no tak to bude podobně s tím elektrickým dvojčetem. Takže ty způsoby jsou diskutovaný různý, aby se zajistilo, že fakt ty auta budou spalovat toto. Ale dává to šanci oldtimerům, dává to šanci fandům, samozřejmě boháčům, ty potřebujeme ošetřit, že jo, aby byli spokojení. Takže ten, kdo si koupí 911, boxera, novýho, no tak prostě třeba, když bude stát 200 korun litr, tak mu to třeba nebude vadit. A nebo Ferrari, nebo Lotuse, nebo Astona Martina, nebo Lamborghini, tak třeba ty fančmekři si koupí ten 8-válec přeplňovaný a budou tam i tohle palivo. My bychom si přáli, aby bylo dostupnější a jistě si myslím, že bude, že ty cesty jsou. A v podstatě je tam ale i jedna ještě obrovská věc. To palivo můžete okamžitě blendovat do jakéhokoliv starého auta. To znamená, v Evropě máme, vlastně netahejte mě na přesno, ale asi 300 milionů aut. Takže vy do těch 300 milionů existujících aut můžete nalejt blendovaných 20%, 30%, co se rozhodnete a o to, je, jak když tam dáte 10%, to jako kdyby jste měl 30 milionů aut čistých. A hned. A to, jestli chceme, tak jako je to cesta, jak tu výměnu toho parku zpomalit, tak těm lidem dát šanci, aby si na to vydělali, nebo aby si počkali na vojetý nějaký jiný, nebo já nevím co, ale zase, aby jsme nesmyslně teda nešli zítra říct šrotovací prémie, kdo všichni odvedou auto na porážku, tak dostanou dotace, no tak potom ale bychom zničili spousta aut zbytečně předčasně. A proč, když ještě můžou dožít svůj život, což si myslím, že je taky ekologický, nechat tu techniku dožít svůj život a neměnit ji, a je to i ekonomičtější. Takže myslím si, že je třeba právě s tím časem rozumně pracovat, ale to syntetické palivo dává i toto. A třetí, někdo namítne, nemuselo by ho být tolik. Což je pravda, protože ho bude jenom tolik, kolik bude zbývat i čistý energie, protože každý chce na všechno čistou energii. I v domech
Pro rodiny chceme čistou energii, průmysl chce čistou energii, všechno bude muset mít čistou energii. Kolik jí zbyde na ten syntetický palivo? Ale v tento okamžik letadla a lodě nemají v podstatě jinou šanci, protože tyhle ty veliký stroje baterky mít nemohou. A tak minimálně pro tento segment to syntetické palivo musí vzniknout a musí být povolený. A ty, to jsou taky turbovrtulové motory, jsou taky motory s vnitřním spalováním, turbiny jsou s vnějším spalováním. No a ty zaoceánské lodě jsou taky motory. Takže v každém případě ty technologie vzniknout musí, když to někdo myslí vážně s čistým spalováním. Ano. Počítáme s tím a zatím někde po roce 2027 jsme domluveni s kolegy z Audi, že i tyto motory převezmeme, ale na první pohled je to blízko, na druhou stranu tak, jak svět rychle taktuje a běží v rychlém kvapíku, jo? Je to rychlá muzika, jo? Je to polka. Tak to může být třeba dřív, může to být třeba později. Závisí taky na tom, kdy přijde ta EU7. My jsme původně počítali, že přijde někdy na konci roku 27, na začátku roku 28 a teďka se hovoří o červenci 2025. To je nesmysl, to se nedá zvládnout, ale o to se i odvíjí potom ta možnost toho převzetí, protože buď se na nás teď navalí gigantické množství práce, a když se podaří domluvit, aby to bylo splnitelné, teď to není splnitelné, tak teď nemáme čas ještě něco přebírat a musíme trošku se zase zachovat rozumně a pak bychom hnedka se snažili převzít i tyhle ty motory. Takže ano. Takhle, střikování močoviny je téma dieselových motorů. My nevyvíjíme dieselové motory, my jsme jejich věrnými uživateli. My už duální střikování dneska máme. Ano, a v podstatě střikujeme hned před katalyzátor. Do DPFka. No. Důležitá je distribuce té močoviny, aby se promísila, aby byla dobře distribuovaná, takže jsou tam takové vkládané díly, které tu distribuci té močoviny umožní, dýzy nebo ty vstřikovače, ale potom se to jako se vším, musí se to správně rovnoměrně rozptýlit, protože jinak by to nefungovalo dobře, takže to je asi největší problém. Jsou tam vysoké teploty, jsou tam vysoké rychlosti, často zatím za tou hlavou válců a v té její blízkosti před katalyzátory jsou i nadzvukové rychlosti spalin. Díky té vysoké teplotě. Když to je potom v oblasti třeba 970 stupňů, tak potom hold prostě jsou ty rychlosti takhle vysoké. Ano. Nezabývali. Ne, nezabývali. Dělali jsme to hodně, ale tohle jsme nedělali, ne, nevím. A teďka zkusím, jestli se asi tady, aha, ježišmarja, tak já tady teďka nevidím,
Já tady teďka, jo, ale... Jak to, že? Jak to, že já tady? Tak já tady nevidím. Já tady nevidím to video. Jo. A jenom abyste měli představu, jak to ve vývoji podvozku agregátu vypadá, abyste, ty výpočty CFD, to je pan Hradiský a jeho tým, to jsou přímo ve vývoji motorů, v prototypový dílně vyrábíme nějakých až 400 prototypových motorů ročně, asi 1000 až 1200 převodovek prototypových ročně. Tady to vidíte ze zkušebny převodovek, automatický řadící robot, distribuce oleje, akustická komora, kde posuzujeme hluk převodovek, protože jinak v té zkušebně nesmíte být. Vidíte, jak máme zaizolovaný hlukově. Tohle to je ta dílna těch hilů, hardware in the loop, vývoj elektroniky, takhle simulujeme. Tady vidíte, jak si děláme tištěný spoje, jak osazujeme ty tištěný spoje těmi polovodiči. Na to máme, ano, tohle to je pan Karel. Máme 15 motorových zkušebních stavů, všechny jsou aktivní. Tohle tam otestujeme, jedna z toho je, tady vidíte termografickou zkoušku katalyzátoru, přes safírový sklíčko pozorujeme plochu katalyzátoru, to je kvůli distribuci palivu. Tohle to je RS motor na brzdě, 400 kW, jediný brzdě, která umí až 60 000 otáček za sekundu dynamicky reagovat. Tohle to je emisní laboratoř, ty auta jsou tam v zakladačích, temperovaný na stabilní teplotu, robotem. Někdy ty elektrické auta musíme dělat robotama, protože to vám pak vysvětlím proč. Děláme tedy až 8 000 laboratorních testů, jedeme na 3 směny. Takže tohle to je to, tak tady vidíte montáž PEMSu pro real drive emission s GPS-kou, s malou tou vlastně staničkou a to je všechno. Ty roboty používáme v emisní laboratoři, protože elektrické vozidla, u nich se musí měřit dojezd a ze zákona musíme měřit vlastně to elektrické auto splně nabitou baterií, to se točí ve smyčce. A já to asi to. My musíme jet VLTP cyklus s elektrickým autem, to znamená ten cyklus, co je vymyšlen pro spalovací motory, tak se jede s elektrickým vozidlem, z něho se pak dopočítává ten dojezd, který je deklarovaný ze zákona. A my tento cyklus musíme opakovat do úmoru a furt a furt a furt a furt a furt, až vyjedeme tu baterku do mrti. Což je, znamená, že musíte ujet třeba 500 km na válcích, 500 km jedete průměrnou rychlostí, co ten cyklus má, což není moc, to je nějakých třeba 60 km za hodinu, průměrná, myslím, špičkový jsou 160. A takže vy to jedete třeba 10 hodin, což je víc než jedna směna, to nemůže ani jeden člověk dělat z hygienických důvodů. Takže si mají tam čas na přezbrojení toho řidiče. Ne, vždycky to může dělat robot, protože vy to toho robota musíte naučit, on tomu takto s ním musíte zkusit, pak ho teprve můžete nasadit, abyste zase měli všechno správně udělané, to auto musí být temperovaný 12 až 24 hodin a tak dále a tak dále. A pak to můžete udělat, ale když by se to dělalo často s jedním autem, s jedním typem jednotky a tak dále, tak pak se to vyplatí. A pak vlastně můžete 10 hodin nechat toho robota točit to dokola, vymění se jenom ve velíně prostě obsluha a vy to dojedete. Proto u elektrický auta nám zabírají nejvíc času na místní laboratoři, paradoxně,
Druhý nejvíc nám zabírají hybridy a plug-in hybridy, protože ty se musí třeba měřit s vybitou baterií a potom s jaksi polonabitou baterií a pak je na to algoritmus, jak dopočítáte v podstatě ty celkový CO2. To je všecko časově všechno náročnější, protože když měříte emise, tak musíte mít auto v kondicionovaném prostoru, kde je teplota 21 stupňů plus minus, tuším 2 stupně Celsia. To musíte 15 let všechno skraňovat, pak musíte mít na 80% minimálně nabitou baterii, musíte mít auto celý připravený, pak ho musíte tím stingem, to je takovej ten, to chytíte a když si to dotáhnete na zkušebnu, tam auto upevníte, přiděláte a jedete test. Ten test vůbec není jednoduché odjet, to je jenom třeba ti testovací řidiči, když já rekrutujeme, tak když ho tam vezmeme a řekneme, teď to zkus jet, on má předepsaný ze zákona toleranční pásmo, z kterého nesmí vidět, ale on ho nesmí vidět, to toleranční pásmo, aby se ho nedržel. Takže on z něj nesmí vyjet, takže se snaží jet po té čáře kurzorem, je to taková videohra, ale on fyzicky řídí auto na válcích. A musí zrychlovat po křivkách, brzdit, stát, zastavit, rozjet, opět, znova. A teď to musí držet furt na té čáře. Vůbec to není jednoduchý. Takže když nám přijde nový člověk a normální, tak udělá, tak 56krát vypadne během měření, změření. To měření se automaticky zneplatní. Takže on mi 56, on se tak, že ho zneplatní jednou, ale on 56 chyb udělá. On nesmí udělat ani jednu. Protože to auto máte 12 až 24 hodin v kondičním prostoru, pak druhé, celý den pak na tom pracují lidi, aby ho připravili, aby na něj dali svorky, aby ho doměřili, aby ho celý zkontrolovali, aby to bylo všechno v pořádku, aby ho vybavili měřící technikou, aby jsme ho potom dali na tu jednotku a pak jako to jedeme. A když vypadne, tak je všechna ta práce těch dvou dní pryč, vyvezeme to ven a dva dny zpoždění, ale my si nemůžeme dva dny zpoždění často dovolit, protože my jdeme na tři směny, on se tam nikam do toho nevklíní. Takže ty lidi trénujou a teď jsem teď, že jednou dostanete Fabii s litrem, pak dostanete oktávku s 1.5, pak dostanete Kodiaka s 2 litrem dieslem, pak dostanete plug-in hybrida, pak dostanete vybitýho, pak nabitýho, pak to a vy musíte pořád být schopný tohleto zvládnout. A toho robota, když máme takovýhle portfolio, já to nenaučím, takže to děláme jenom prostě v případech, když jsou takovýhle dojezdy, nebo když už prostě je to opravdu těžký, ale zatím to nejde a to bylo jenom k vysvětlení toho, co jste tam viděli k tomu. No a bohužel tady není zvuk, já nevím, jestli tady někdo umí ovládat, asi ne, já nevím, ale chtěl jsem vám ještě ukázat teda tu. Bohužel ten zvuk chybí, ten k tomu motorsportu patří. A to je novej Fabia R5 Rally 2 Evo, kterou jsme představili světu minulý rok. Máme za sebou tady obrovský úspěchy s tou první verzí. Teďka na bázi platformy Fabie jsme vlastně postavili tento vůz. Ten se staví opravdu od první, toho má svoji vlastně karoserii. Vidíte, že si to auto celý konstruujeme sami. Například přední i zadní náprava jsou McPherson, protože zase máme stejný tím pádem nápravu vzadu jako vepředu, stejný uchycení vlastně hlavy kola, stejný kotouče. Vidíte motor, o kterém jsem hovořil, s tím turbo Michardlem Porsche na brzdě u nás, což je jediná toho, zkouší se v zimě tady na gravelu, zkouší se na asfaltu, zkouší se samozřejmě v zimních podmínkách, protože jezdíme, že jo, Rally Sweden a tak dál. Andreas Mikkelsen, ten s námi už je hodně dlouho, pamatuju ho už před asi 10 lety, když s námi začínal. Samozřejmě nejenom auto musí být perfektní, abyste vyhráli, ale musíte mít i talentovaný řidiče. Tohle je Michal Hrbánek, můj spolužák a kolega v tento okamžik. A jak jsem říkal, je to radost ten motorsport sledovat a pracovat na něm, protože ty výsledky vidíte třeba hned příští víkend,
když to je v rámci reklama možné a nemusíte využívat žádné žolíky, který vám FIA dá. A jak říkám, ten Michal Hrabánek je můj spolužák, my se známe více jak 40 let. A my jsme se spolu asi ve 13 nebo ve 14 letech opili někde na čundru, u ohýnku, tak jsme si popálili ty nový podešve, protože jsme jako říkali, jak se řadí, jsme mezi plynem prostě, jo, a byli jsme jako velký řidiči a říkali jsme, že jako vyhráme mistrovství světa, že jako budeme ty závodníci rally, že jsme žili jako Barunkou a žili jsme tou rally Škoda, dřív se to jmenovalo, teď se to nesmí měst, pak se to nesmělo jmenovat rally Škoda kvůli brandu, ale Bohemia rally a tak dále. A žili jsme v té Boleslavi, znali jsme ty závodníky a prostě jsme, nás to bavilo, tak jsme samozřejmě nikdy už jako nikdy nevyhráli v autě jako žádný závody, ale když to řeknu hloupě, protože si dělám legraci z těch mých kolegů, že to není, že to je motorsport a není to ten a podvozkosport teda spíš než jiný sport, tak s nadsázkou můžu říct, že jsme s tím Michalem si ten sen nakonec splnili a že jsme to mistrovství světa několikrát vyhráli, protože od té doby, co Michal je šéfem motorsportu, tak začaly Škodovky vyhrávat mistrovství světa a teda i ty regionální mistrovství a na tom pódiu jsme a jsme úspěšní i komerčně v tom prodeji, takže je to radost a tak bych přál i vám, aby se vám takový sny třeba splnili, takže to je ta radost, když to člověk vidí, ale nemusí to být mistrovství světa. A říkám, že když jsem před 30 skoro lety nebo se nám narodilo dítě a já jsem měl nějaký kočárek prostě z Polska za 1200 korun někde z Jelení Góry, to navíc jsme neměli a kapse jsem měl ségrovky, protože tomu padaly kolečka, tak taky jsem tam tu ségrovku musel, jako ona se ztratila v bahnu, tak doplnit a pak jsem vždycky tam doplňoval, pak jsem šel k nějaký auta, říkám, a žena říká, co tam děláš? Já říkám, no já koukám do toho podběhu, jak on tam má ten kabel k tomu senzoru ABS vedený, čeče, vždycky pojď už, jako, a pak za rok už jsem říkal, koukej, a to jsem teďka ten kabel, ten jsem tam, jsem dělal já? A to byla jako taková ta radost toho, že on to nikdo nepochopí, jako, ale vy z toho máte radost, že se vám to podaří, on takový kabel, já jsem první úkol měl před těmi 30 lety vyvinout antiblokovací systém, žádný v Československu tou dobou neexistoval, byl to systém, který nikdo na světě neměl, čtyřkanálový, to už dneska je samozřejmě standard. A pak po nás to naběhlo v Jaguaru a po nás to naběhlo teprve v Golfu a to proto, že my jsme byli takový pokusný králík, dělali jsme 170 tisíc aut ročně, neměli jsme na západě žádný jméno a byla to strašně vděčná úloha být tím pokusným králíkem, protože jsme se dostali krásný technologii a měřící technice, u který se mi nesnilo, to měříte prostě ve vzorkovací frekvenci milisekund a máte čidla, piezo čidla, které se používaly tehdy v NASA, jo, nějaký tlakový čidla, který obrovsky rychle měřili ty tlak v tom systému, že jo, ten velmi rychle reaguje, takže to byla jako ze všech stránek prostě krása. No, třeba takový kablík jsem musel taky dělat a impulzní kolečka a ten kablík musí vydržet třeba 3 miliony kmitů a ono to není vůbec legrace, jak v tom podběhu udělat ten kabel, kudy má výst, aby se nijak nepoškodil, aby měl rádiusy, který má mít a aby vydržel 3 miliony kmitů. A to je všechno, a teď kdo, jako strojář, elektrotechnik, prostě technik a musí to udělat. Já jsem z toho měl takovou radost, že nám to vydrželo na té kmitačce. A bylo v tom strašného know-how a je to tak, jak kudy vede, kudy ten kabel, jestli bude takhle, nebo bude takhle, nebo takhle a jak bude vedený. Tak jsem z toho měl radost a pak jsem asi za rok, už jsme nešli s kočárkem, už dítě s náma šlo a jsem říkal, a to už. Už jsem dělal já, ale žena nějak jako, to,
nebral, ale pochlubit se můžete jenom někomu, kdo tomu rozumí, anebo trošičku mi z toho radost sám. A to je jenom tak, jako aby dokumentoval, nemusí to být mistrovství světa, může to být jenom tak, jak kudy vede kabílek a člověk z toho má obrovskou radost, to si myslím, že je smysl, proč tady jste tak dlouho vydrželi, že jo, se mnou, za to vám moc děkuju, nevím, jestli máte ještě nějaký dotaz, ale jinak jsem vyčerpal.